No tak možná by si mohl říct ten systém trojpojení třeba malinko, abych ochrubnul. Tak já vás tady vítám v dalším semestru filozofických programů fyziky, kdy opět pověří z fyzika jako dodatečné poznání, se kterým jsme začali před dvěma lety. Víte, že se na něm účastníme, tady způsobem podol s tím a profesorem Cejnarem a já, že se tak různě střídáme, čili každý rok vykládají dva z nás na vybraná témata. Čili v letošním semestru bude povídat profesor Podolský a já. Profesor Podolský se zaměří na dneska příběh spektr, potom jaderná energie a na konci, no, to vůbec ze začátku, a něco o vesmíru, o struktuře vesmíru. Já potom budu následovat s povídáním o kvantové mechanice. Ta první pasáž profesora Podolského bude přece taková trošičku přehled toho, co se opravdu historicky v té fyzice dělo a jak se na některé věci jak se vytvářely a co dneska toho vesmíru víme. Já tu kvantovou mechaniku budu spíš pojímat způsobem, že se budu vás snažit u vás vybudovat nějakou kvantovou intuici, že to nebude historická přednáška, jak kvantová mechanika vznikala, ale o tom, co to opravdu kvantová mechanika je. Nebude to zase moc technicky, budu se snažit jak to dělat jako slovně, ale nicméně to je za dlouho, dneska teda... Pak nás čekají bonusy, které budou cítit. Zapomněl jsem samozřejmě, že tohle to byl první takový většina semestru, ale v závěru semestru květnu. Nás čekají dvě přednášky bonusové, které se budou točit kolem Alberta Einsteina, ale teď to mám jako zajímavé. Tak já moc děkuju. Pavel tady už uvedl, že my jsme zavedli jakýsi trojpolní systém, to proto, aby z těch tří lidí jeden mohl vždycky jeden rok odpočívat. Tak loni jsem si to vybral já a letos pln energie, byť teda nevím, jak moc jí budu mít. Budu povídat zpočátku příběh spektr, protože myslím si, že to je jeden z nejzajímavějších příběhů opravdu dobrodružství poznání světa. Díky němu jsme poznali, z čeho jsou složeny vesmírné objekty, co je to světlo, jaká je struktura hmoty a tak dále. Takže to je mé dnešní téma, od duhy k poselství spektrálních čár, takže budeme se zamýšlet nad duhou. Duhu každý z vás, předpokládám, viděl několikrát za život, je to vždycky fascinující divadlo, ale musíme být ve vhodný okamžik na vhodné místě. Že jo? Ukážu za chvíličku nějaké obrázky, naštěstí dnešní technologie nám umožňují duhu vyrábět poměrně snadno, takže stačí si koupit třeba takovýhle desky a hned máte před sebou krásnou duhu. Nebo do ní můžete šáhnout a vytáhnout z ní CDčko. A to vám umí vyrobit docela pěknou duhu, tak já se pokusím jakožto teoretik tady chvilku experimentovat. Takže když, já jsem to teda zkoušel před hodinou, ale to neznamená, jestli mi to povede znova. Jo? Když tady takhle dáme na nějaký černý podklad tohle, a také to třeba ještě nějak zastíníme, tak dáme nahoře vám, vyrábím duhu, ale abychom ji viděli, jak musíme zhasnout. Že? Tak zkusíme to. Tak můžeme si s tím ještě tady chvíličku hrát, můžeme ji trošku zvětšovat, zmenšovat. Tak máme tady těch x barev od červené, oranžové, žluté, zelené k té modré. Tak o tom dneska já tady budu povídat. Tak nech nás duha provází, já ji tady nechám, ona samozřejmě bude přesvětlená, ale nech tady stále s námi je. A já se teda pustím do mého povídání, který tedy začne tím, že se vydáme za tajemstvím duhy. Tady na poměrně úchvatném obrázku, který jsem stáhl z tohohle z této webovské stránky, kde je vidět kompletní, dokonce dvojitá duha v krajině. Samozřejmě tento úkaz, který tu a tam lidé na všech kontinentech minulosti vydali, tak je pradávným symbolem božským a je to božský znamení. Za chvíličku budu citovat nějaké literární památky. Samozřejmě fyzika hned po svém vzniku v počátkem 17. století ho jasně vysvětlila přírodními procesy a tímhle ten příběh nekončí, ale spíš začíná, protože v dalších stoletích, především v půlce 19. století, analýza duhy, jaké barvy tam jsou a nejsou a tak dále, vedla ke vzniku spektroskopie, což je mocný nástroj pozemské vědy a astronomie. A tím, který budeme pak končit, to definuje v podstatě mé dnešní povídání, při tom, jak fyzika pochopila tajemství duhy, podstatu toho, jak vzniká a tak dále, tak učinila spoustu nečekaných objevů, pochopila, co to vůbec světlo je, jaká je struktura hmoty, struktura atomů, z čeho jsou složeny hvězdy, proč září, jak září a tak dále. Pochopila to, že
vesmír vyplněn nějakými mlhovinami, galaxiemi, a ty galaxie se dokonce od sebe rozpínají, tak za tohle to všechno vděčíme Duze a to je teda dnešní povídání. Řekl bych, že zdálo by se, že fyzika tím, že jaksi umazala tu poetičnost té Duhy, že už to pro nás není tajemství, že něco okleštila z toho poznání, ale pro mě naopak prostě. Teprve tím, že víme, co Duha je, tak pro mě je to daleko větší poznání, než jenom to poetické, které samozřejmě je teď jako nádavkem k tomu. A Duha pro mě symbolizuje jednotu světa a navíc jeho poznatelnost vědeckými prostředky, racionálním uvažováním. Takže pojďme tu první část, to bude asi 10 slajdů k tomu pradávnému symbolu, takže to bude takový výlet do literární a umělecké historie. Jedna z nejstarších vůbec literárních památek lidstva, jak jistě víte, je epos o Gilgamešovi, který se dá dosledovat někdy možná 5000 let zpátky, rozhodně do sumerské doby, zhruba 2500 let před naším letopočtem. A jak jistě víte, líčí dobrodružství sumerského krále Gilgameše, tady ho máme na velice pěkném reliéfu, který je dneska v Louvru. A mě speciálně bude zajímat ta část opisu o Gilgamešovi, kde se vypráví o potopě světa. Tak nevím, proč to přestalo fungovat. A to zase bude fungovat. Konkrétně ta část, kdy Utanapištim Gilgamešovi, který ho navštíví, vypráví o tom, jak bohové seslali potopu na Mezopotámii, na tehdejší svět a tak dále. Byla postavena, byl vyzván, aby Utanapišti postavil archu, tam naložil všechna zvířata a celý ten příběh, jak ho znáte z Bible, je tady v podstatě vyprávěn. Konkrétně tohle je ta známější verze, která je už mnohem mladší, někdy tak 1500 před naším letopočtem, je to z knihovny krále Ašurbanipala, konkrétně na 9. tabulce asyrské verzi. Kdo umí číst klinové písmo, tak se to tam může sám identifikovat. Ta tabulka je dneska v British muzeu a myslím, že je nějak asi takhle velká, když jsem na ní koukal onehdá někdy zblízka. A v překladu Lubora Matouše, že jo, v tom docela známém překladu, se tam můžeme dočíst na tom patřičném místě toto. Jakmile přišla vznešená paní bohů, je míněna Ištar, Inanna, pozvedla velké mouchy, ale také ve významu korále či krůpěje, z drahokamu. Personifikace Duhy, že? Jež jí dal zhotovit Anu k jejímu potěšení a pravila, vy bozi zde, jakože nikdy nezapomenu na svůj náhrdelník z lazuritu, tak v paměti budu mít tyto dny a navěky je nezapomenu. Ta Duha tam symbolizuje v podstatě příslib, že bohové už žádnou další potopu na lidstvo nesešlou. Tak to je ta role té Inany, alias Ištary, tedy pak asyrské. A já jsem schválně tady připojil ten obrázek tehdejších náhrdelníků, které dámy nosily. A vidíte, že opravdu byly vytvořeny z různě barevných korálů a dokonce v takových těch pásech několika, pěti, šesti, sedmi. To modrý, to je ten lazurit a tak dále. Takže to je zjevně to, co je tady míněno na mysli těmi barevnými mouchami, či korálemi, či krůpějemi. Takže to opravdu, když jsem to otočil z úrovnáma, tak to opravdu připomíná tu Duhu, co takhle máme tady nad sebou. Samozřejmě tenhle příběh, jak asi tušíte, byl takřka doslova nebo rozhodně ve svém námětu a obsahu přejat do biblického kánonu, jen s několika obměnami, například už to není Utanapišti, ale Noé a místo Inany Ištary tam vystupuje ten patriarchální jediný bůh. Ale jinak je to prakticky totéž, když to čtete, takže například, když se podíváte do knihy Mojžíšovy první, která slove Genesis v kapitole 9, zde v tom úžasném překladu poslední kralickém 16.13, tak se tam dočtete něco velmi podobného. I řekl Bůh, toto bude znamení smlouvy, kteréž já dávám mezi mnou a mezi vámi a mezi všelikou duší živou, kteráž jest s vámi po všechny věky, všechny živé tvory. Duhu svou postavil jsem na oblaku a bude na znamení smlouvy mezi mnou a mezi zemí a nebudou více vody ku potopě, aby zahladili, vyhladili všeliké tělo. Takže vidíte podobný příběh až na to, že místo Inany Ištary to slovo Bůh opět na znamení toho, že už nedá nám zahynout v potopě. Posuňme se dál postupně do Středomoří k nám, blíž Evropě, do antiky. A není překvapení, že i tam nalezneme personifikaci Duhy, a to v podobě řecké bohyně Duhy Iris, která, je dobré si povšimnout, byla dcerou mořského boha Taumanta a Elektry, což byla dcera titána Okeána, takže vidíte, je asociována s vodou, s božstvem vody.
Ona byla pokládána za poselkyni olympských bohů, převážně těch hlavních Dia a Héry. No proč? No protože po tom duhovém oblouku sestupovala z nebe na zemi a zvěstovala antickým lidem, co se stane nebo nestane. Tenhle ten obrázek jsem převzal, je to zobrazení na aténském kráteru, na poháru, zhruba z 5. století před naším letopočtem a je tady spolu s Poseidonem a chtěl bych tady upozornit na ty atributy, které často mívá, totiž džbán. A v tomto džbánu přináší mračnou vodu a také se říká, že je zahalena oděna v takový poloprůhledný háv z krůpějí, z takových vodních kapiček. Tak možná, že to jsou tady ty tečičky, které na té své tunice má. Takže to je antika, tak to už jsme se přiblížili blíž k nám a teď se přesuneme z toho Středomoří do Germánie k severským bohům a to samozřejmě asi zase všichni vědí díky hollywoodským filmům nedávným Thor 1 a Thor 2, že severský ráj Asgard, kde jsou ásové, je spojen že jo, s tím pozemským Midgardem duhovým mostem, Bifrostem. Tak tady ho máme. Hlídá ho tady dole sám Odinův syn Heimdall. No a pojďme si přečíst, co se píše v Edě, konkrétně v Gylfiho oblouznění, v sáze o Inglinzích, v docela hezkém, krásném překladu Heleny Karičkové, nedávno vydaném. Tak tam se píše o duze toto. Vede nějaká cesta ze země na nebe? Vysoký se zasmál řká. Jaká to nemoudrá otázka. Což ti ještě nikdo neřekl? Že bozy zbudovali ze země na nebe most, jenž se zve Bifrost? Zajisté si ho už viděl, ale asi mu říkáš duha. Je trojbarevný, ne šesti nebo sedmibarevný, prostě pro Germány byl trojbarevný a převelice pevný a byl vytvořen s větším umem a dovedností nežli jiná díla. Takže tady máme zase další úžasnou mytologii. No a není to omezeno jenom na Asii či Evropu, můžeme se podívat na americký kontinent, v celé jiné tradici. V indiánské poezii najdeme duhu poměrně často a asi tušíme proč. Tady vidíme na velice pozorném snímku fotografa Grega McCowna, který pořídil ten snímek v Arizoně, když fotil ještě osvětlenou poušť. Tam má krásnou duhu a do toho ještě se mu tam objevil blesk. To je velice pozoruhodný meteorologický a atmosférický úkaz. No a například básník jmenuje Zuni, která je někde z té arizonsko-novomexické oblasti. V básní, která se jmenuje K tanci rašícího obilí, se dočteme, kdo namaloval první obraz. Dítě duha. Dívka duha. Přilétly mraky, déšť je následoval, utíkal za nimi po špičkách a duha je vymalovala všecky. No tak. To je docela pěkný, ne? To se mi dost líbí, tahle ta básnička. Nebo jiná, která je trochu parafrází jiné básně indiánské, tady zase v překladu. Zase přímo jmenuje Zrození duhy, stejně jako ta sbírka, které jsem čerpal. Teď nejvyšší náčelník z nesčetných slz vytvořil duhu. Vysoko nad pouští sklenul nádherný oblouk. Z ametistů, rubínů a jantarů. Takže asi také tříbarevný, stejně jak ty severští bohové, že? Takže taky tříbarevný. A my jsme prošli tím slzavým obloukem všech milenců na celém světě. Kdy, nejvyšší náčelníku, sklidíš i sedbu našich slz. Srdce nám bíjí, zmítají se ve stejném rytmu, v jakém se otvírá a zavírá oblouk tvých řas. Tak tolik indiánská poezie, vidíme přímo propojená s duhou. Tak to by už možná stačilo k literárním odbočce a k mytologii, a božským obrazům. Bohové, o kterých jsme tady mluvili, už z velké části odešli, ale duha je stále nádherný úkaz, jak v tom našem městě, tady v Praze, snímek pořízený, tak vidíme na Karlově mostě, tak v krajině, tohle jsem pořídil kdysi před pár lety někde na Lounsku, někde před jaří, takže tady na tom snímku je vidět v detailu samozřejmě ta primární duha, tahleta, že jo, která má barvy od fialové po červenou a nad ní tady je ten oblouk té sekundární duhy, která, jak sami vidíte, je samozřejmě výrazně slabší a to musí být, jak uvidíme za chviličku z toho vysvětlení fyzikálního a také to pořadí barev je převrácené, což také plyne z toho fyzikálního vysvětlení. Takže když to vycůjeme, tak tady máme tu duhu teda od té modré po červenou, tak jako tady nad náma, že?
Zatímco ta vnější duha, tam se člověk musí dívat podrobněji, ale tam je to přesně naopak. Tam je to odčervené, to je vnější modré. Takže tím ukončuji tu svoji první pasáž několika folií o mytologické roli duhy a té poezii, která je s tím spojená, která dodnes nevyprchala samozřejmě, ale já bych řekl, v mých očích je daleko víc umocněna tím, že víme, co duha je a kam nás dovedla. Poznámku, když jsem tam měl ten... Možná nešlo by potom, když tak já bych... Jestli to je jenom technická poznámka, tak prosím, ano, ale... Nejenom, že u toho Bifestu tam byl obrázek... Dobře. Tak, teď ten, kdo vysvětlil podstatu duhy, byl člověk, který stál u zrodu moderní vědy, fyziky, v nějakém slova smyslu, René Descartes. Tady máme od kdy do kdy žil a samozřejmě asi víte, že on byl stoupencem názoru, že pozorováním, uvažováním, racionálním přemýšlením lze vysvětlit všechny přírodní jevy. Je slavná jeho dílo z roku 1637, rozprava o metodě, o které hovoří všichni filozofové, odkazují se na ní, mnozí z mě neznámých důvodů kritizují. A to je dílo, které bylo do češtiny přeloženo a všichni ho rozebírají na filozofické fakultě. Je to dílo, které tuším má jenom asi 20 nebo 30 stran, pamatuju si to dobře nějak, tak v tomto rozsahu zhruba. Ale já tady hovořím o něčem, co následuje, protože v tom roce 1637 on k této rozpravě o metodě připojil tři daleko rozsáhlejší eseje, každý z nich je více než 100 stránek dlouhý. A to je opravdu fascinující čtení. Já vám doporučuji si ho prolistovat tady v té digitální knihovně, odkaz tady najdete přímo. A jsou to tedy tři eseje, Dioptrika, Meteora a Geometrie. Ta geometrie to je vlastně ta algebra a analýza, kterou dneska teda spojujeme s Descartesem. Ale to, co nás dneska zajímá, je ta dioptrika, kde klade základy jako optických analýz. Samozřejmě před ním už Kepler a další dělali optické pokusy. Ale tady jsou shrnuty velice pěkně a hned na ně navazuje ta meteora vysvětlování atmosférických jevů. A zde právě v té meteoře předložil dodnes platnou, nemáme na tom co měnit, a úplnou fyzikální teorii duhy. Takže u počátku moderní přírodovědy ještě před Newtonem už je jasné vysvětlení toho, jak duha vzniká. Tak pojďme se podívat. Já vám chci ukázat, že ta dioptrika je velice pozoruhodná knížka nejenom nějakého planého filozofování, protože on v té rozpravě o metodě vymyslel, jak o přírodě uvažovat. Ale hned to aplikoval tady v těch dalších stránkách a desítkách a stovkách stránek. Prostě prakticky to dovedl do nějakých konců. Takže například zde na stránce 25 už najdete jeho pokusy, které prováděl. Tady je svíčka, tady je skleněná koule naplněná vodou. A to, co tam zjevně dělá, je měří úhel, pod kterým se bude to světlo lámat, a to dokonce pro různé barvy. Takže v podstatě tady proměřuje to, čemu dneska říkáme Schnellův zákon. Paralelně vedle toho Schnella. Tady vidíte, že má vyobrazení na straně 65 různých optických prvků, jak prochází světlo a disperze na něm, jak probíhá na různých hranolech, spojných a rozptýlových čočkách a také odrazy na vypuklých a dutých površích a tak dále. Takže to tam také má a nejenom to. Má tam i anatomii oka, kterou na to hledí a to pak dále rozebírá. Takže toto je opravdu na straně 36 z toho díla Dioptrika. Tady máte už krásný průřez, čočky, duhovky a tak dále. Dokonce tady analýza stereoskopického vidění de facto, nebo prostě představa, že ty dvě oči tam hrajou podstatnou roli. Tak toto všechno je, to je strana 49. A tady kus dál má nějaký svůj speciální typ dalekohledu, taková kombinace reflektoru s refraktorem a tak dále. Takže toto je díle Dioptrika, takže on evidentně byl praktický fyzik, v tomto slova smyslu analyzoval a pečlivě popsal řadu optických jevů. A na základě toho pak byl schopen v těch dalších částech, té druhé eseji Meteora z toho roku 1637, popsat tedy řadu atmosférických jevů a především ty halové jevy duhu. Takže tady vidíte, to je stránka 157, kde začíná ta druhá esej. A tady 100 stránek rozebírá řadu různých jevů a na straně 250 má The Lark and Ciel, neboli duha. No a tam má takovýhle obrázky, které dneska překreslujeme do učebnic a nemáme na nich co měnit. Jednak tady má disperzi světla hranolem, slunečního světla hranolem, a jednak tady má ty oblouky duhy, vznik primární duhy po jednom odrazu v kulové dešťové kapičce a vznik sekundární duhy dvěma odrazy, což samozřejmě vysvětluje jednak převrácení zrcadlové pořadí těch barev a jednak to, proč je ta sekundární duha tak slabá, protože tam dochází ke dvěma odrazům, které jsou samozřejmě nedokonalé na té vnitřní straně té kulové
kapičky je nikoliv jenom jednomu odrazu, takže sekundární noha musí být vždycky slabší než ta primární. Takže je vidět jenom velmi výjimečně. Takže to všechno je tady hned na těch následujících stránkách 251-55 popsáno. Samozřejmě on si byl vědom a dokonce to proměřil, že světlo různých barev se láme pod různými úhly, červené málo a modré více. Ale tady bychom měli říct, že samozřejmě je v disperze. Byl znám už někdy v antice a Bacon se tím zabýval a tak dále. Jenže Descartes to dotáhl tou svojí metodou dál, on to proměřil, on to kvantifikoval. To je to nové, co tady přispělo, těmi pokusy s hranolovými koulemi. Takže tady ještě jednou ty dva slavné obrázky, které se často ukazují. Já jsem je tady vykoloroval fixama nebo něčím takovým, abychom tedy viděli, co se tam děje. A tady je tedy detail převzatý tady z téhleté knížky, která pojednává o řadě věcí. A speciálně pár stránek je věnováno právě Duze, magie reality od Richarda Dawkinse, ilustrováno Davidem McKeenem. Tak tam najde ty stránce tady ty vnitřní odrazy a lomy těch různých barev. Tak to je detail tady té kapičky. Moderní knížce pro děti a tom, jak to má ten DK v roce 1637, to též v podstatě. No a to, co vám teď chci ukázat, je, že to byl opravdu experimentální a teoretický fyzik v tomto slova smyslu, protože na těch stránkách 263-5 najdete tohle, neboli formuluje zákony odrazu a lomu světla, Schnellův zákon, a uvádí index lomu skla a vody, takže prostě provedl pokusy. A pomocí nich výpočty, které jsou shrnuty v těchto tabulkách, stanovil polohu primární a sekundární duhy. Jinými slovy, pod jakými úhly je vidíme na obloze ve vztahu ke směru ke slunci, odkud přichází ten bílý paprsek. Takže to jsou opravdu tabulky na těch příslušných stránkách, kde tady máme geometrii. Tady je dopadající paprsek, který je takhle, že ze spoda nahoru. A teď ten se tady, pardon, to je osa. A tady přichází paprsek odsud a po jednom lomu odrazu a dalším lomu vychází ven. A to je ta primární duha, takže to je ten úhel ONP, který tady má v té v tom předposledním sloupci, který počítá v závislosti na tomhle čísle, což je, jak daleko ten paprsek vletí do té kapičky od té osy té kapičky. Takže on samozřejmě ví, že pro různé vzdálenosti, záměrné parametry se to bude hýbat jinak, tak to prostě celé propočítá. A podobně tady pak má ten, tu druhou duhu, ten paprsek takhle přilítne, zlomí se, odrazí se a vyletí ven. A to je ten druhý sloupiček, to je to SPQR. Teda SQR. To jsem to řekl římsky. Že? No ale vidíte, že tady pro tyhle ten rozsah, což zhruba odpovídá někde tak tomu optimálnímu místu, kde ty světelné paprsky bílý dopadají, tady opravdu má těch slabých zhruba 40 stupňů pro primární duhu a 54 pro tu sekundární duhu. Takže to je par excellence experimentální fyzika spojená s teoretickou, ještě předtím, než vlastně pořádně vznikla s Newtonem. Že? Takže když se tady vypůjčím nějaké obrázky, tak ten jev té barevné duhy vidíme, takže tady máme řadu kapiček a samozřejmě pod různými úhly k nám doletí tímto způsobem zmodifikované bílé světlo. Přičemž tady už je napočítáno víceméně, že modré světlo vyletí pod 40 stupni a červené pod 42 stupni. A tak to je přesně ten dvoustupňový rozměr té duhy, který můžete snadno odhadnout. Když takhle si prožijete palec, tak můžete zjistit úhlový rozměr duhy a příště si to vyzkoušejte, jak to dopadne. A ta sekundární duha, ta vzniká takhle, že jo, ten paprsek doletí, jeden druhý odraz vyletí červené pod 51 a modré pod 54 stupni. Takže to je přesně to prohazené pohoření těch barev primární a sekundární duhy. Takže tady máme Descartovo vysvětlení a v nezměněné podobě se píše v knížkách pro děti v podstatě. No ale tím ten Descartes tam nekončí, on pokračuje dalšími halovými jevy, tak jsem jenom jako tak pro zajímavost uvedl dalších pár obrázků, které tam má. Takže tady už máme nějaké další uchvatné jevy. Duha, která je vzhůru nohama, díky odrazu někde na vodní hladině a tak dále. Tak sami si tím zalistujte, já myslím, že to stojí za to. I když nebudete umět francouzsky, tak jako já, tak mám z toho potěšení prostě. Zde nemůžu nezmínit našeho rektora, naší alma mater, přírodovědce a lékaře Jana Marka Marcí, který žil, jak vidíte, na začátku 17. století, v takové té těžké pobělohorské době v podstatě, byl rektorem univerzity. A ten v roce 1648, to zrovna končí teda 30-letá válka, že? Vydal knihu o Duze. A to je jenom pár let potom Descartovi, že? Ten Descartes, ta rozprava 1637, takže to je vlastně paralelní dílo, teď si přesně nepamatuju, jestli to Descartovo dílo znal nebo neznal, ale to není asi tak podstatné.
takže pravděpodobně neznal, ale i kdyby znal, tak to nic nemění na tom, že paralelně s ním ještě před Newtonem udělal řadu úžasných pozorování, které často bývají připisovány až Newtonovi. Plným názvem to dílo se jmenuje takhle, tady okrem to duch má zase vykreslenou krásně. Je to teda Taumantias, aneb kniha o duze nebeské a původu jejich barev. To Taumantias se mi strašně blbě pamatuje, ale teď už víme, co to je. No to je ten otec té bohyně Iris, že jo, ten bůh, který jsme tady zmiňovali v té antické mytologii. Takže to, co Marcus Marcí mimo jiné udělal, bylo optické jevy, zase studoval disperzi světla, tak jako ten Descartes, Lambda Granulu, studoval tedy vlastnosti duhy, zbarvení mídlových bublin, neboli vlastně interferenci, že jo, a tak dále. A pozorováním potvrdil, že každá barva vykazuje jiný úhel lomu, no to je to, co ten Descartes tam před chvilkou má. A hlavně, to je novum oproti Descartesovi asi, že monochromatické světlo, které vydělíme z té duhy, jednu barvu už se dál nedá rozložit. Takže to je to, co se často připisuje v literatuře Newtonovi, rok 1666, takže tady náš rektor to tady má 20 let před ním v podstatě. Takže to, a to je dneska už i v literatuře světové uznáváno, že Jan Marcus Marcí v tomto má tedy prvenství a docela zasloužení. Ovšem samozřejmě díky okolnostem politickým a jiným se tomu dílu dostalo malé publicity a zapadlo víceméně a bylo vlastně až znovu objeveno, a teď si nejsem jistý, jestli to byl Ernst Mach, který ho pak zviditelnil, ale nejsem si úplně jistý s tou historií. Jako do světové literatury. Díky Machovi, že jo. Tak. Takže tím se nám uzavře kruh, protože o Ernstu Machovi budu ke konci povídat tady. Tak. Takže přicházíme k velikánovi, zakladateli naší fyziky, že jo, tak jak ji známe, popisované matematicky Isaaci Newtonovi, který žil v těchto letech. A v roce 1666, když vypukl mor v Cambridge, tak jak známo musel odejít, zpátky odešel na své panství nebo do svého domu ve Wallsrope a tam prováděl řadu pozorování, měření a také tam budoval tu svoji teorii gravitace, které se pak vracel. A hlavně v té době dělal ty pokusy, vyvrátil chybnou absorpční teorii barevného světla. Do té doby lidi si mysleli, že barevné světlo vzniká tak, že když bílé světlo prochází něčím, jako třeba vitrážovým sklem jako kostela nebo chrámu, tak se něco z toho světla ztratí, zachytí a projde jenom něco, nějaká jiná barva. Takže to byla taková absurdní teorie světla, že světlo bílé, které prochází hmotou, materiálem, tak něco ztrácí ze své podstaty. A tohle to právě Newton vyvrátil. Za tomu patří samozřejmě ten největší jako obdiv, ten přínos. On správně vysvětlil, že to, co samozřejmě vidíme na těch obrázcích, že hranol nic jako nebude čítá. Samozřejmě jistá drobná absorpce tam je, ale když je to průhledné sklo, tak víceméně většina projde. Ale to, co hranol udělá, je, že rozloží od sebe, oddělí překrývající se různé barvy tou disperzí, o které už tady vlastně byla řeč. Protože ten úhel ohybu na vstupu nebo výstupu závisí na té barvě. Tak to je to, co dneska všichni vědí. Ale jo, byl Newton první, který to pravděpodobně jako kvantifikoval, ale hlavně prokázal klíčovým pokusem, který je tady naznačen, zase to jsem si vypůjčil tady ten obrázek z téhle té hezké knížky Magie reality, vydáno nedávno, 2015. Schematicky, o co se tady jedná, hranolem rozdělíme bílé světlo, vznikne ta duha, jako tady u těch Pink Floydů, a tady nějakou spojnou čočkou to budeme fokusovat na druhý hranol a svět je div se, složí se z toho opět bílé světlo, stejné intenzity, to je strašně podstatné. Takže z bílého jde udělat duhové a z duhové zase bílé, aniž by ta intenzita té bílé byla něčím výrazně umenšena, což ukazuje, že tam nedochází k žádnému okrádání o něco, jak si lidi mysleli v té absurdní teorii. Takže to byl klíčový pokus a samozřejmě klidně můžete dát třetí hranu a zase z toho udělat duhu. Můžete do nekonečna. Samozřejmě ta absorpce bude pár procent, tak se to postupně pak jako vyčerpá, že? Ztrátama v tom materiálu, ale to je jistě jiný jev. Takže to už jsem řekl, že se nic nestrácí, můžeme zrovna zreprodukovat bílé světlo. No ale aby to ještě prověřil, aby to dál analyzoval, tak udělal druhý klíčový pokus a to je tehle. Že vybral z té duhy jednu barvu, například tady tu červenou, nějakou zkou štěrbinou, no a dalším hranolem se pokusil udělat z toho nějakou jinou barvu a to se mu nepodařilo prostě. Takže to je vlastně to, co říkal už ten Marcus Marcí, ale samozřejmě Newton o tom nemohl tušit, takže to jsou nezávislé objevy zhruba ve stejné době. Že jakoby čistá barva už je nerozložitelná žádným dalším způsobem. A dokonce Newton, když ho zvolili do Royal Society v roce 1672, tak v dopise tam píše o těch svých pokusech,
že barva je teda fundamentální stálá vlastnost, už jako nemanipulovatelná. Tady přímo píše, když byl jediný druh paprsku, míněno jediná barva, že, vydělen od ostatních, jako třeba tady tou štěrbinou, uchovával tvrdošíně svou barvu. A to přes moji maximální urputnou snahu ji změnit. A ty tady vyjmenovává, co všechno, čím mučil to světlo. Jo. Lámal jsem její hranoly, odrážel tělesy různých barev. Jo. Zachytával jsem paprsky mezi barevnou vrstvou vzduchu uzavřenou dvěma destičkami, takže interferenčním jako prostředím to nechal procházet. Ani pořád se to nedařilo. Nechal jsem šířit barevným prostředím i prostředím ozářeným jinak zbarvenými paprsky, aby se to třeba nějak pomíchalo. A přesto jsem z něj nikdy nestvořil žádnou jinou barvu. Tak to je vidět zase ten úžasný člověk, experimentátor i teoretik dohromady. Takže tohle je klíčový pokus, že barva světla je unikátní vlastnost, fundamentální, stálá, neměná a tak dále. Popravdě řečeno, my dneska víme, že umíme barvu světla změnit, ale tak na to bylo potřeba počkat 200 let, až to přišel Doppler. Že? Samozřejmě, když ten zdroj nebo my se bude hýbat, tak ta vlnová délka se bude natahovat nebo zkracovat, ta barva se mění, ale to je až za 200 let vývoje fyziky, tak k tomu se ale dostanu ke konci. Ale samozřejmě tohle to jistě pravda, co Newton píše. Tady máme náčrtek z toho roku 1672, vidí tady zatemnil okno, dělal to docela jednoduše, tak trošku jako já tady malinko, že jo. Nechal dopadat sluneční světlo, tady to nějak přes ten hranol proháněl a tady si takhle udělal do nějaký desky nějaký otvory, ty vybírali jako, že jo, to, ty dílčí barvy a tady dal hranol a díval se na stěně. Docela jednoduchý uspořádání, můžete to někdy zkusit na chatě nebo na nějakém táboře pro děti udělat, tak asi to bude fungovat nejspíš. Že? A tady je ta analogie, kterou já chci říct. Můžeme říct, že čisté barvy skládají každé světlo podobně, jako elementární chemické prvky skládají sloučeniny. Můžeme to vzít v této analogii. Že? Víme, že dneska každý materiál můžeme rozložit na elementární prvky a dokonce jejich konstituenty, že? To nebudeme teď rozebírat. A podobně můžeme každé světlo, které tady potkáme, rozložit, třeba tím hranolem, na ty různé barvy a záleží jenom na tom, kolik je tam čeho, jak je to tam namícháno, v jakém poměru. Takže mohli bychom říct, že spektrum, které vidíme, ať už odražené nebo přímo pozorované, je něco jako takový barevný vzorec, chemický barevný vzorec toho světla. Užitečná analogie, ale přesto je tu rozdíl. Jo. Podstatný rozdíl je v tom, že elementárních prvků je 1 až 92 přirozených plus ty další. Těch je konečný počet, dokonce jenom pár desítek, že jo? A přesto skládají tu úžasnou různorodost toho světa kolem nás, včetně nás. Zatímco čistých barev, jak dneska víme, je nekonečně mnoho a to dokonce spojitě nekonečně mnoho. Takže vznikla otázka brzo, jak je teda indexovat, jak ty barvy pomenovávat. Takže debaty o tom, jestli barvy duhy jsou 3, nebo 6, nebo 7, to je zbytečný žabomíší problém, protože těch barev je nekonečně mnoho a to spojitě nekonečně mnoho. Jde jenom o to, jestli nějaké typické typy barev označíme nějakým slovem, aby, protože je praktický. Máte červenou a tady máte s modrou a zelenou, no tak to jsou užitečné názvy, abychom se tak zhruba domluvili, ale těch barev je vlastně spojitě nekonečně mnoho. A dneska je parametrizujeme, jak všichni víme, pomocí reálného parametru lambda. A to lambda není nic jiného, než vlnová délka toho světla. Tak samozřejmě. Tady skáču přes 200 let vývoje fyziky a z časových důvodů to nebudu dál rozebírat, ale potřebuju to tady říct. Newton sám, přestože udělal ty úžasné pokusy, které jsou dodnes pravdivé, byl stoupencem korpuskulární teorie světla. Že ty různé barvy jsou jenom různé částečky, které dopadají k nám do oka. Což je chybná představa, i když vlastně byla resuscitována pojmem fotonu, ale úplně v jiném kontextu 20. století. Ale to je téma kolegy Krtouše. Takže tady jde o to, že bylo potřeba od té Newtonovy teorie barev přejít té vlnové teorii barev, a to trvalo zhruba 200 let. A znova říkám nějaká ta jména, která jistě znáte, a tady jsem jenom shrnul rychle, co je její hlavní přínos, že ten Marcus Marcí a Grimaldi, Ole Rémer, toho budeme mít příště, měření rychlosti světla, Huygens. Euler byl první, který začal chápat světlo jako vlnění éteru. No a pak samozřejmě ti slavní Young, Wrenel a Fraunhofer, který vlastně objevil, respektive poprvé prakticky aplikoval difrakční mřížku, což úplně otevřelo jiné obzory, protože hranol není úplně dobrá věc, jako mřížka je lepší. Takže Fraunhofer přišel, o něm budeme hovořit za chviličku, s difrakční mřížkou. Pak Foucault, že jo, kolem poloviny 19. století měří, že světlo se ve vodě šíří pomaleji než jako ve vzduchu a tak dále a tak dále.
A v ten okamžik po těch 200 letech vývoje vlnové optiky přichází na scénu můj velký hrdina James Clerk Maxwell, který, řekněme, v roce 1864 publikuje to své slavné dílo, kde říká a dokazuje, ukazuje, že světlo je příčné vlnění elektromagnetického pole dvojí polarizace. Takže už v traktátu najdete takový obrázek z roku 1873, šíření a kolmo na to kmitá to E a B a tak dále a tak dále. Takže Maxwell byl ten, který přišel s vlnovou teorií světla, dobudovanou na základě elektromagnetické dynamické teorie. A dneska definujeme viditelné světlo jako takové vlnění elektromagnetické, jehož lambda, vlnová délka, leží zhruba v tomto rozsahu. Často se lidi přou, co přesně to je za číslo, ale tak řádově, tak nějak. Je to otázka definice samozřejmě, každý vidí trošku něco jiného, no tak asi na tom zase moc nesejde. Samozřejmě ta krátká vlnová délka, to je tady ta modrá, fialová, co je tamhle nahoře, a tahle ta 750, to je ta červená, že jo, infračervená a tak dále. Když už mluvíme o Maxwellovi, tak nemůžu nezmínit o tom, že byl jeden z pionýrů toho, jak my jako lidi vnímáme barvy, jak vůbec vnímáme tu barvu duhy. A samozřejmě byli mnozí, Palmer, Young, Helmholtz, náš Purkinje a další. A konkrétně ta teorie Maxwellova z roku 1856, takže vlastně předchází té Elmak teorii světla. A to, byl to on, kdo jasně demonstroval i různými pokusy, zase všimněte si, teoretik a demonstroval pokusy prostě tady, že stačí míchat dohromady červenou, zelenou nebo žlutozelenou a modrou v různých poměrech těchto čistých barev a dostanete libovolnou barvu, kterou dokážeme vnímat, což dneska využíváme v monitorech. Tak to, že tady vidíte nějakou barvu na tomhle stínítku, je to, že tam je nějaký projektor, v tom projektoru je nějaký LCDčko a to jsou nějaký tři různý typy jako barviček, že jo? Červená, modrá, zelená v každém pixelu, no a buď se to zastíní nebo zastíní a namíchá. Tak to, že to tady na takhle můžete koukat, tak to je Maxwellovo dílo v nějakém slova smyslu. Kdyby byl Maxwell, přišli by jiní, kteří by to objevili, ale Maxwell byl skutečně první, který to poprvé provedl a udělal první barevnou fotku v dějinách. Jestli mi nevěříte, tak vám ji tady ukazuju. Z roku 1861, přesně řečeno, nebyla to fotka, byl to spíš diapozitiv. On pořídil snímek tady tohohle objektu, který vypadá dost divně. Je to tartanová stuha, tak Maxwell byl Scot, že jo, narodil se v Edinburghu a žil dlouhodobu v Edinburghu, takže jak známo, tak Scotové mají ty sukně a taky mají takový ty vysoký ponožky, že jo, tak aby jim nepadaly, tak si je uvazují takovýma stuhama a ty mají různý typy a barvy podle toho, ke kterému klanu přináleží, že jo, taky. Takže pravděpodobně to je klanová stužka Maxwellova, nebo co já vím, tak vidíte, že to je prostě různě jako barevná, tam je červená, modrá a tak dále a tak dále. A on tuhle tu věc vyfotil na tři normálně černobílý normální fotografický desky, že jo. Nebyly známý žádný barevný emulze. Takže udělal normálně černobílý snímek tohohle objektu, ale na tři různé desky, takové, že mezi to vložil tři barevné filtry. Právě v těchto barvách. Ty filtry byly vyrobeny tak, že to byl roztok vody s nějakým barvivem. Takže to bylo průhledný, ale zabarvilo toto bílé světlo tou patřičnou barvou. Dost chytrý, ne? No, takže vyfotil tři desky takhle, že jo, kde se zachytilo jako ten objekt červené, zelené a modré barvě. No a pak ty desky a stejný filtry se stejnýma rozpuštěnýma látkama. Pak takhle lidem ukázal v Royal Institution, tomu jsme se dělali 61 na přednášce, no a před jejich úžasnými zraky se tady vytvořil ten barevný obrázek, to je fantastický, ne? Tak to je náš Maxwell, hrdina jako velký, 1861. To má dokonce ještě řadu detailů, ale já z časových důvodů se nechci moc zdržovat, ale kolega profesor Valenta mě upozornil na to, že kolem to byla rozsáhlá diskuze. Jak tam mohl dostat tu červenou složku té barvy? Protože v té době emulze rozhodně nebyly citliví na červenou část spektra. Takže jak je možný, že tam nějakou červenou vidíme? A to lidi hrozně trápilo a podezřívali dokonce Maxwella z podvodu. Ale v 60. letech lidi kolem Kodaku, Kodak Eastman, že jo, ta firma, tak se na to fakt speciálně podívali. Vzali si ty původní jako desky a analyzovali to. A zjistili, že měl Maxwell obrovskou kliku. Totiž, že na tyhle ty tartanové stuhy se používalo nějaký barvivo červený, který shodou okolností má taky čáru v ultrafialové oblasti. Takže to barvivo vyzařovalo nejenom teda tu červenou, ale taky ultrafialově. Takže to, co tam vlastně exponoval jako ten Maxwell, byla ta ultrafialová.
Což je fantastický, ne? Tak to je takovýhle příběh ještě prostě po 100 letech, co se lidi trápilo, ale dneska jasně, co tam šlo. Tak to vám nemůžu neříct, ale nechci se moc zdržovat. Tak to je příběh téhle fotografie. A samozřejmě, proč zrovna jenom tři barvy stačí? No tak prostě proto, že my sami máme tři barevné detektory v našem oku, že jo? Každý ví ze školy prostě tři typy čípku na sítnici, které jsou takový jako protáhlý buňky, že jo? Které jsou tam někde a je to zakomplikovaný, vlastně, když se podíváte v detailu fyziologicky. Tak když se podíváte na tu spektrální citlivost, tak je to takhle dost divoký, jo? Prostě tady je tak modrá, zeleno-žlutá, červená, ty se dost překrývají, tady to je nanormovaný na stejnou velikost. No a všechny naše barevné věmy jsou jenom takováhle jako vystředovaná věc, že vlastně z toho barevného spektra my si takhle vybereme takhle rozmazaný tři kusy a z toho ten náš mozek je schopen rekonstruovat tu realitu. No, to je dost jako divoký, že jo. Tak můžeme se teď zamýšlet nad tím, proč na nás příroda tak skoupá, proč tam nemáme třeba čtyři barevné buňky, nebo pět, nebo 87, nebo proč tam třeba nemáme hranol, že jo. Prostě. Kdyby nám evoluce dala do oka hranol, a to by mohla, protože jestliže tam máme čočku, která nakrásně dokonce se akomoduje, no tak proč by nemohla vymyslet hranol, že jo? To je takový něco jednodušší než čočka dokonce, ne? A pak bychom vnímali jako všechny barvy duhy vlastně, ne? No jenže pak bychom museli na ten každý pixel mít jeden hranol, že jo? Rozumíte? Takže bychom museli mít jako hodně mnoho hranolů v tom boku a to zjevně evoluce nepovažuje za příliš efektivní způsob vnímání barev. Takže vznik oka a tak dále, tak to si však přečtěte jiné knížky Richarda Dawkinse, jak to evoluce zařídila. Dokonce několikrát nezávisle v dějinách evoluce prostě. A dokonce můžete dočíst, jak to s tím barevným vnímáním je. Já se k tomu dostanu na konci. Jsou zvířata, které mají jiný počty barevných buněk. Opravdu řečeno, já to řeknu rovnou, když už jsem se k tomu dostal, zdržel se u toho. My, primáti, máme ty tři barevné čípky, zatímco všechny ostatní savci v podstatě mají jenom dva čípky, takže i váš pejsek a kočička a tak dále koukají na svět jinak než vy, prostě vidí jenom dvě barvy, takže na ně moc nekřičte, oni fakt ten svět vnímají jinak než my. Jako, jo. Takže tři barvy jsou dány evolucí nám jako vyšším primátům, vyšším opici v podstatě. Jsou tam nějaký výjimky, jak jsem se dočetl, ale v zásadě prostě v tomto smyslu k nám není příroda skoupá ve vztahu k savcům. Ale je k nám skoupá ve vztahu k hmyzu a tak dále, takže běžně prostě existují druhy hmyzu a také plazů, který mají tetrachromatické vidění a pentachromatické dokonce a takovéhle šílenosti existují. Takže jenom je to číslo tři, není jako svatá trojice, to je prostě náhoda. A my zrovna máme kliku mezi savcem a je to zrovna evolučně asi výhodný pro nás a tak dále. Asi jsme potřebovali sbírat ty bobule červený někde v té savaně nebo co já vím. Dobrá, tak to jsem se zapovídal, ale tak odbočka, když už tady mám Dawkinse, tak jsem nemohl neříct. Tak. No ale sice teda máme ochuzené barevné vidění, protože to vlastně skládáme jenom takový průměrování toho celého spektra ze tří částí spektra, ale díky fyziky a technice umíme vyrobit nové, umělé, lepší oči, které dokážou rozložit to spektrum, kompletně analyzovat a dokonce i mimo tu viditelnou část spektra můžeme tedy zkoumat všechno od radiových, mikrovln, infračervených, přes ultrafialový, rentgenovský a gamma záření a tak dále. Takže plný LMAX spektrum těch lamp, to je skoro 100 řádů těch lamp, tak to dneska umíme analyzovat díky vědě a díky technice. Mimochodem, já už čas říkávám, když se podíváte na tu vlnové dílky tady, tak je to v podstatě 370, to je jedna ku dvěma v podstatě, ne? To nejzaší. Nejmenší vlnová délka a nejkratší je v poměru 1:2, zhruba. To je jedna oktáva v hudební analogii, ne? Takže viditelné světlo je jedna oktáva LMAX vln. Zatímco díky těm technickým prostředkům, spektroskopům, radioteleskopům, gamma detektorům a tak dále, dneska zkoumáme 60, 780 oktáv LMAX vlnění. No tak jasně jsme se o světě dozvěděli víc. Takže pojďme se podívat na tu technickou stránku věci. První spektrograf v podstatě, přístroj, spektroskop, máme tady na tomto hezkém symbolickém obrázku z roku 1900, kde tady vidíme mladého muže, a to je Josef von Fraunhofer. Vynikající optik, sklář, technik, vynálezce, zakladatel spektroskopie, takže to je muž, kterého musíme zmínit. Jeho osud byl komplikovaný. V 11 letech osiřel, takže začal pracovat v nějaké manufaktuře sklářské, a ve 14 letech málem zahynul, když ta budova, v které pracoval, se sesula a zasypala. Prostě. Takže málem jsme přišli o jako významnou osobnost v dějinách vědy. Naštěstí ty základní práce vedl
bavorský kurfiřt a budoucí král, Maximilián I. Josef Bavorský, který mu se zželelo toho hocha tam 14. který tam s nasazením života, že ho sirotek pracoval a tak, tak mu věnoval nějaké dukáty, nějaký knížky asi taky a vymluvil u toho zaměstnavatele, který byl docela divoký, že mu dal volnost, že mohl začít studovat a číst ty knížky a tak dále. A to udělal dobře, protože díky tomu Fraunhofer nám přinesl hvězdy blíže, jako vidíme. V roce 1814, že to bylo poměrně záhy po tom příběhu tady, že jo, tak uvědomte se, jak zahynul teda málem v tom roce 1801 asi tak nějak, ne? Tak studoval dalších pár let a pracoval a tak dále. A objevil ve spektru, který tady tak jako pořád promítáme nějak na tom naší obloze tady, že vlastně to spektrum není kompletní, že tam něco chybí, že tam chybí nějaké barvy, že jsou tam nějaké temné čáry. Tak to je, jak jistě víte, z historie objev temných spektrálních čár Fraunhofer rok 1814. On sám jich klasifikoval a popsal, literatura se liší, někde se uvádí 574, někde 576, je to asi jedno, že jo, tak hodně přes 500. Takže byl to velice precizní člověk, jako svými prostředky, což v tom roce 14 byl ještě hranou, ale pak, jak jsem říkal, v roce 21 začal používat difrakční mřížku, daleko účinnější, daleko praktičtější, tak byl schopen precizně identifikovat, popsat, kde ty jednotlivé čáry jsou, popsat něco takového. Zjistil, že ve spektru slunce některé druhy chybí, že spektrum není kompletní. To bylo velké překvapení. A nikdo nevěděl, co to znamená v té době, ani on. Nicméně nesmírně pečlivě popsal, proměřil a absolutní míře popsal, jako kde ty čáry leží. Abychom byli spravedliví, historicky nebyl první, kdo tohle to udělal. Uvádí se, že před ním anglický chemik Wollaston z 1802 popsal pár čár, ale zmínil se o nich a nebyl tak důkladný, neklasifikoval je a přeci jenom pár čár a 547, 6, 5, to je rozdíl. Že? Takže tady to prvenství Fraunhoferovo je evidentní. No a tyhle ty písmenka, který jako lidi, kteří se fakt zabývají aktivně spektroskopií, znají, já jsem jenom amatér, já jsem teoretický fyzik před gravitací, tak, ale vím, že tyhle ty písmenka jsou od Fraunhofera, některá jsou velká, malá, a jsou to ty jeho původní názvy těch čar, který tam pak vidí. Takže například, myslím, že tohleto C, jestli se nemýlím, je typická čára vodíku H alfa, že jo, Balmerova série. Tohleto D dvojitý, to asi znáte z praktik, ne? To je ten dublet sodíkovej, který měří se ještě pořád dublet v praktiku. No, tak to je ono těch 800, 580 nanometrů plus minus, ne? To 89, ne? Tady ta čára KH, to bude hrát svoji roli na konci, to je čára draslíku, kterou tam vidíme, který je ve hvězdách ve slunci a tak dále. Takže to jsou Fraunhoferovy písmenka tady. Nazýváme teda Fraunhoferovy čáry a dneska víme, o co se jedná. Jsou to absorpční čáry v chladnější atmosféře slunce. A jsou to čáry běžných prvků. Vodík, tady to jsou kyslíkový, to A a B je kyslík, že jo? Pak je tam tady ten vodík, železo, sodík, vápník, hořčík a tak dále, a tak dále, a tak dále. Tak to víme. Samozřejmě dekodovat to trvalo desetiletí a je to ten hlavní příběh, který tady chci dneska vyprávět. Prostě to je opravdu dobrodružství poznání od toho, že si někdo všiml, že jsou nějaké chybějící barvy v důze, k pochopení toho, že to nějak souvisí s chemickými prvky tady na Zemi a že ty tež prvky jsou tam na Slunci a ve všech hvězdách a galaxiích a v celém vesmíru. Tak to je ten příběh té jednoty světa. Tady máme experimentální důkaz, tady jsem stáhl z nějakého Cambridge Science Festival někdy loňským roce. To si můžete taky zkusit udělat, to je celé vlastně jednoduchý. Tady se vezme kahán, do něj se takhle přivede knot a ten knot je namočený ve slané vodě. Slaná voda, NaCl, že jo, tak tam máme to Na, tak tam nějak jako vzlíná a tady tím teplem se to tak nějak jako, že jo, ionizuje a prostě září a tak dál, a tak dál. Takže když to pak nějak jako zachytíte, rozložíte a tedy promítnete, tak tam vidíte ty dvě čáry sodíku, ten dublet, takhle krásně. To je samozřejmě emisní spektrum, že jo, prostě září něco vyzařuje světlo na těch vlnových dílkách. 590 a 580 nanometrů za okrouhleno samozřejmě a tak dále. No ale to je pozoruhodný, protože úplně stejný dublet na úplně stejném místě je tady, ale toto Dčko. Ergo, co to znamená, no tak samozřejmě dneska víme, no tak to znamená, že tam je ten sodík, jenom tam vidíme nějak v negativu. No, jasně, no. No ale nebylo snadné na to přijít. A to je ten můj další příběh, který budu povídat, jenom teď vám si ukázat, jak i dneska lidi koukají na sluneční spektrum.
Takže Fraunhofer mohl mít něco takového. Dnešní sluneční spektrum z pořádných observatoří vypadá takhle. Jako. Tady takhle začíná přes ty červený a takhle to vždycky, když jste vpravo, tak musíte skočit pořádek níž. Takže takhle čtěte tu knihu. No. A v tomhle tom, v této úžasné duze je zakódováno to, z čeho je složeno slunce. Přesně řečeno atmosféra slunce. To, co je na povrchu a nad tím. Nikoliv vnitro, že? To musíme komplikovaně dešifrovat. Takže atmosféra, vnější část slunce, to je tohleto. No tak tenkrát on měl 500 čar, tohle to jsou 10 000 čar. A všechny je dneska umíme vysvětlit, což je neuvěřitelné. Prostě. Víme, proč tam jsou. Co znamenají, to víme. Teda já ne, ale mý kolegové to dobře umíme. A já jim věřím, že vědí, co dělá. Například, protože máme kvantovou mechaniku, kterou tady budeme trošku vykládat, ta to vysvětluje prostě, to je jádro toho všeho. Tak teď ještě zpátky k tomu, tady máme ty Fraunhoferovy hlavní čáry a tady máme teda jejich teda ty popisy, že jo? Tady jakýmu prvku to přísluší, jaká je to vlnová dílka, takže opravdu koukněte se, tady někde máme ty Dčka, D1, D2, že jo, to je ten sodík. Tvrdil jsem, že Cčko je vodík, tak vidíme Cčko, já nevidím. Tady je Cčko, H alfa čára, červený oblasti, 6,5-6 nanometrů a tak dále. Tak tady bych udělal poznámku, že samozřejmě když Fraunhofer v roce 1814 a potom koukal na to spektrum, tak koukal pouhýma očima, že jo? To znamená, moc nevím, jak to dělal, aby to někam asi promítal, bych si typoval, moc jsem nestudoval tu historii, ale tak typoval, že to nějak promítal na stěnu a tam si to nějak udělal metr a teď také ty milimetry tam odečítal, nebo kdo ví co. No. Já nevím, jestli někdo zná tu historii, tak časem to pak může doplnit po přednášce. Ale nějakým způsobem to teda v absolutní míře identifikoval. První fotografie slunečního spektra je z roku 1842, to znamená pár desetiletí poté. No, v té době vlastně ještě fotografie neexistovala, jako mě, prostě to vzniká postupně. Takže první spektrogramy, teda, nebo teda vyfocený spektra jsou až pozdější, takže tohle všechno byly optické pozorování v nějakém slova smyslu. A samozřejmě časem byly nalezeny čáry taky v ultrafialové oblasti a tak dále a tak dále. Tak to je jen taková poznámka na okraj. Podstatné je, že to, co tady chci říct, když se na to podíváte, připomíná takový čárový kód. Ne? Když si něco jdeme koupit, tak na každý zboží je dneska čárový kód, takový čáry černý. No tak to je v podstatě ono, co tady je. A já říkám, že ty čáry, které tam vidíte v tom spektru, no to je ten čárový kód toho produktu, toho prvku nebo toho objektu, který je složen z nějakých chemických prvků a je to tedy unikátní. Jinými slovy, Fraunhoferovy čáry jsou čárový kód, jednoznačně identifikující prvky a jejich kompozice na slunci i ve hvězdách. Za tohleto poznání vděčíme lidem, kteří přišli po Fraunhoferovi, konkrétně Kirchhoffovi a Bunsenovi, jak asi tušíte, ale mnohým dalším pro úplnost Herschel, Talbot, Whetstone, Foucault, Angström, Stokes, Kelvin, Alter a další. Tak nejsem odborník na dějiny spektroskopie, můžete se podívat do literatury, ta jména tady ale měla zaznít. Takže nyní se přesouvám k těm dalším hrdinům, kteří posunuli to poznání lidstva dál. Vynikající fyzik Gustav Kirchhoff, žil od do, a vynikající chemik Robert Bunsen. Byli to víceméně vrstevníci, tady je vidíte, nebyly stejné konstituce, jak jsem si poprvé uvědomil na tom snímku, že jo. Tady jsou na společném obrázku, někdy po roce 1850, ty svý práce dělali tuším v Heidelbergu. Bylo to velice systematické bádání po těch emisních a spektrálních čárách a snaha je nějak identifikovat. Tady je jejich spektroskop, vlastně docela jednoduché zařízení. Že jo? Tady máme ten slavný Bunsenův kahan, který teda vyvinul pár let předtím, 1855. To bylo velice pěkné zařízení, asi ho znáte z laboratoří chemie na střední škole, ne? Tak to je vlastně vyvinuto pořád totéž. Tam se dosahuje velmi vysokých teplot efektivně a tudíž dochází k ionizacím a tak dále, a tak dále. Takže to používali. A teď přes nějakou štěrbinu, že jo, tady pouštěli to světlo, kam vkládali tady ty sondy různý, přes hranol a na to koukali, no tak vlastně docela jednoduchý zařízeníčko takový to bylo. No ale učinili s tím, protože dělali systematicky obrovské objevy. Tak zaprvé nejdřív identifikovali různé emisní čáry, často se píše 1859, někde 1860. Jejich první prvky, které zkoumali, byl sodík, lítium, draslík a pak mnoho další. Takže viděli nějaká spektra, tak to nebyly tadleta, ale tak něco takového tam mohli vidět. Emisní čáry, černo a občas tam byla nějaká barvička. Tak třeba to spektrum vodíku, to je ta čára H alfa červená, H beta, H gamma, H delta. Někdo vidí i tu pátou, no, tak někdo, a ne. Nebo spektrum železa, no to je neporovnatelně složitější čárový kód, ne?
Mimochodem, kdybychom tohleto udělali černobílý, kdybychom dali ty barvy pryč, no tak to nerozpoznáte moc od toho čárového kódu na tom zboží, co koupíte tamhle v Tesku, ne? Jako to je dost podobný, bych řekl. To asi napovídá o tom, že železo bude asi trošku složitější prvek než vodík, ne? Že tam těch dovolených emisí světla, dneska víme v přechodu mezi energetickými stavy, bude víc. Ale i tohleto lidstvo dneska dokáže snadno všechno vysvětlit teda, a mnohé další. Takže, abych to shrnul, moc to nenatahoval, nedramatizoval, oni první naši souvislost mezi absorpčními čárami Kirchhoffa, tyhle ty černé místa, co tam chybějí ty barvy, a mezi těma barvama, co tam naopak jsou jenom, že jo. Zjistili, že jsou na stejných místech, no, tak zhruba řečeno. A pochopili jako nástroj chemické analýzy spekter a tudíž toho, co září, a nebo naopak to, co zastínuje, že jo, v případě těch absorpčních spektr. Tak to jsou oni evidentně v historii důležití pánové. Neboť poloha emisních čár prvků v laboratoři přesně se shoduje s polohou absorpčních čár ve slunci, ve hvězdách a tak dále. Když se to naškáluje, samozřejmě správně. Jo. To není triviální problém. Mimo. A navíc pochopili, oč tam běží, jak vzniká spojitá duha, jak vzniká emisní čárové spektrum a jak vzniká absorpční spektrum. Zjistili podstatu těch věcí, a to tady schematicky nakresleno, tady pro spojité, tady pro emisní a tady pro absorpční spektrum. Sformulovali to, co se dneska nazývá Kirchhoffovy tři zákony spektroskopie. Tak první je tenhle. Jak vzniká duha, tady to, co tam pořád nám svítí nahoře. Vzniká tehdy, když vezmeme žhavý, hustý plyn, je tam ty molekuly na sebe pořád naráže a prvky a tak dále, a středuje se tam prostě ta rychlost pohybu, až dojde k termodynamické rovnováze, vznikne absolutně černé těleso, může být plynné, tekuté, jako kapalné, to je jedno, ale máme nějaký prostě hustý objekt, kde dochází k termodynamické rovnováze výměnou těch konstituentů. No a pak teda se vyzařují všechny vlnové délky, to je prostě kompletní spektrum záření absolutně černého tělesa, tak jak tady máme nakreslené. Emisní spektrum vzniká, když máme ne plyn žhavý hustý, ale žhavý řídký. Ten pak bude vyzařovat ty konkrétní vlnové dílky, třeba tuhletu, která je daná strukturou té hmoty. Že? Takže to září, jak ten vodík, jsme měli tady před chvíličkou ten vodík, tak tady a třeba tady a tady a tady. Tak to je ono. Tak, takhle září emisní spektrum, když máme velký, něčím nažhavený, jako zahřívaný, ale řídký, malá teplota, tlak a tak dále. Oblak vodíku ve vesmíru třeba. A když máme takový stejný oblak stejného složení ve vesmíru, ale je chladnější než zdroj plného spektra, to znamená tohle teď spojíme dohromady, a když se díváme odsaď, tak naopak uvidíme absorpční černou čáru právě na té vlnové délce, kde by jinak ten prvek sám zářil, kdyby nebyl zezadu prozářen něčím ještě daleko žhavějším, který obsahuje všechno. Tak to známe, ne, ze školy. Tak to byli oni, kteří to poprvé pochopili, především Robert Kirchhoff. Mimochodem, tak průchod spojitého spektra skrze chladný a řídký plyn. Byl to právě Kirchhoff, který v roce 1862 vůbec zavedl pojem absolutně černého tělesa, který se hrál svou významnou roli na přelomu 19. a 20. století a vzniku kvantové fyziky. Takže to byl on. A druhá poznámka je, že můžeme se teď zamyslet nad tím, jak vlastně vzniká to spojitý spektrum a jak si mikrofyzikálně můžeme říct, že to je tak, že tam je řada prvků, vodík, železo, draslík, sodík, které září na každé na nějakých těch vlnových délkách, ale kdybychom je sečetli, tak to pořád bude jenom oddělený čáry. Ale vzhledem k tomu, že se tam ty molekuly melou a pohybují se rychlostma k nám a od nás, tak v důsledku Dopplerova jevu, což je jediný mechanismus teda, ten nejdůležitější mechanismus, který můžeme měnit volnou délku, to znamená měnit tu barvu, tak se to rozmaže a slije se to dohromady. Takže vlastně my můžeme říct, že spojité spektrum bez absorpčních čar je takové vystředování dané rozmazáním v důsledku i tepelného pohybu, tím se to převede na termodynamickou rovnováhu a tak dále a tak dále. Jo, snad jenom poznámku, do toho nezabíhej, ale existuje něco, co říká přirozená čtyřka spektrální čáry. To je veliká věda, ve které je Dopplerův jev a jako v konečním to, že je princip neurčitosti v kvantové teorii. A je to hnedka úsměvné, jenom prostě, no. Že ta čára není nikdy... Není delta funkce, to je jasný. Je to,
nějaký Gaussovsko nebo nějaký jiný profil. Ale popravdě řečeno, moji kolegové astrofyziko a astronomy by mě teď tady možná zastavili a poučovali by mě i vás, že vlastně naše sluníčko září ve všech barvách duhy, kromě teda těch, který pak vychytá ta atmosféra slunce a jsou to ty tmavý čáry, v důsledku jiného procesu, než jsem tady o něm říkal, totiž, že vlastně dochází k záchytu volných elektronů na neutrálním vodíku. Takže ta fotosféra slunce, jo, tak tam je neutrální vodík a volný elektrony, který se tam zachytávají. A přitom dochází k emisi, ale samozřejmě je tam ten tepelný pohyb a ty elektrony nemají přesně definovanou energii, rychlost pohybu je náhodná, je daná Maxwellovo-Boltzmannovským rozložením, tak i ta vyzářená energie není kvantovaná přechody v atomech, ale tím, že se zachytily energie kinetické a ty můžou být libovolné. Takže ve skutečnosti duha našeho slunce je daná jako tímhletím mechanismem, nikoli vlastně čistě kvantovým, ale vlastně takhle nějak, kvazi kvantovým. Tak doufám, že to moc nesploštil tu informaci, ale je to dobrá. Tak to je odpověď skutečná na to, proč naše slunce září duhově. Tak je to trochu složitější než tyhle ten rozmazání spektrálních čar. Tak, co následovalo v zápětí? No, obrovský rozvoj chemie, fyziky a tak dále. Za prvé, záhy poté, co nastalo to, o čem tady mluvím, byly objeveny nové prvky. Sám Kirchhoff s Bunsenem paralelně v roce 1860-61, to znamená hned po tom článku, o kterém tady já mluvím, objevili cézium a rubidium. No, spektroskopicky, najednou tam viděli jako nějaký čáry, které ničemu neodpovídaly z toho, co bylo známo. Takže tyto dva prvky byly objeveny hned jima spektroskopicky a jiní lidé paralelně v zápětí objevili spektroskopicky thallium, indium a gallium. Takže hned po vzniku spektroskopie přispěla k objevu pětin dosud neznámých prvků periodické soustavy. A následovali další. Všeobecně známý a asi nutější je objev helia. Helium bylo poprvé objeveno na Slunci a ne na Zemi. A to díky spektroskopii, což je všeobecně známo. A to při prvním spektrálně sledovaném slunečním zatmění, které nastalo 18.8.1868. Pořídili spektrum a najednou tam viděli v chromosféře nějaký žlutý čáry, který ničemu neodpovídali v laboratořích, do té doby známé katalogy tam nic neviděli. Takže nějaké emisní čáry neznámého prvku. No a postupně se zjistilo teda a prokázalo až po té, co na Zemi následně v roce 1895 byl izolováno helium, že to odpovídá tedy tomu heliu. Už ten název podle slunečního boha Helios, že jo, tak proto helium. Takže helium, druhý nejrozšířenější projev vesmíru, byl objeven poprvé mimo Zemi, a to díky spektroskopii na Slunci. Tak to je celá důležité poselství, které snad víte, a když ne, tak se vám ho teďko sdělím. Je zajímavý příběh technícia. Prvek, který se přirozeně na Zemi prakticky vůbec nevyskytuje, protože jeho poločas rozpadu je něco jako 200 000 let. Takže když už ho nějak komplikovaně vyrobíte, tak po pár milionech let je to 0,0 nic, protože je z toho polovina, poloviny, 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 takže to za chvíličku nezměříte. Takže někde najít technicium znamená, že ho nějak musíte pořád vytvářet. Ne? A to je právě zajímavá věc, protože mimochodem na Zemi bylo uměle vytvořeno až v roce 37 v cyklotronu, tenhle ten prvek. Ale co je zajímavé, v roce 52 Merrill objevil čáry tohle technicia ve spektrech některých hvězd. No ale to je fantastický objev, protože co to znamená? Jestliže máme technicium ve hvězdách, jestliže je technicium ve hvězdách, jestliže má poločas rozpadu krátký a přesto tam je a poměrně dobře září, tak se tam musí pořád vyrábět, ne? Takže to byl jasný přesvědčivý důkaz pro to, že hvězdy září proto, že tam probíhají termonukleární reakce, které neustále syntetizují další a další prvky a tak dále. Takže to je další pozoruhodný příběh, který tady máme díky spektroskopii. A pak je tady příběh nebulia. Našel někdo z vás někdy o nebuliu? Našli jste ho v Mendelově tabulce? No jistě nenašli. Ale to je poučný příběh, protože ukazuje, že to, co takhle říkám, jednoduše vlastně není jednoduchý, že identifikovat ty čáry v těch vzdálených objektech je komplikovaná věc a vyžaduje to profesionální přístup. Nebulium byly specifické, to měl být hypotetický prvek, který by odpovídal specifickým emisním čarám, jasným čarám ve spektrech některých mlhovin. Takže máme mlhoviny ve vesmíru, když se na ně spektrologicky podívali, viděli tam nějaké čáry, které zase nedokázali identifikovat. No tak po vzoru toho helia řekli, tak to je nějaký nový prvek, už pro ně vymysleli jméno, tak když z nebula, tak nebulium. Ne?
No jo, ale byl mírný problém v tom, že v té době už ta pilotská soustava byla plně obsazená. Takže pro ní nebylo žádný místo nikde. Prostě, tak co by to bylo za prvek? Tak to bylo dost podezřelý, no a tak trvalo nějakou dobu, než se to vyjasnilo. V roce 27 se zjistilo, že to jsou emisní čáry obyčejného kyslíku, ale dvakrát ionizovaný. Ne jednou, ale dvakrát. Což tady v laboratoři běžně není možný snadno zrealizovat, že jo? Zatímco v těch mlhovinách, kde jsou velice specifické teploty, tlaky, hustoty, no tak se to tam jako docela objevuje. Takže to je detektivní příběh. Poznat, co to tam opravdu je, to vyžaduje teda velké úsilí. A občas lidi můžou být zmatení, ale pak se to vždycky nějak vyjasní. Pokud to můžu zodpovědně shrnout, tak doposud se podařilo všechno zatím konzistentně vysvětlit. Pomocí fyzikálních jevů, Dopplerův jev, identifikace, dvakrát ionizace a tedy. Takže bych to uzavřel tím, že sestavení katalogu spektrálních čar prvků a to, jak to pozorujeme, byl velký fyzikální podnik konce 19. a rozhodně ještě do začátku 20. století a skutku opravdové dobrodružství poznání, což je název toho našeho cyklu. Takže to sem snad spadá. Zásadní přínos spektroskopie, tak už jsme o tom hovořili, umožnilo zjistit chemické složení nejenom našeho slunce, ale hvězd, mlhovin, galaxií, celého vesmíru, kvazarů, který byl objeven až v roce 63 a tak dále. A nejenom to, jejich teplotu, rychlost pohybu vzhledem k nám, přibližují se nebo vzdalují, jak rychle rotují, jak jsou moc ionizovaní, jaké na nich panují magnetická pole, slabá nebo silná, jaký tam tlak, hustota a tak dále. Takže spoustu fyzikálních veličin, které jsme si mysleli, že budeme znát jenom tady v naší laboratoři, že prostě že proskoumat všechny ty parametry hmoty, tak na to potřebujeme tu věc umístit tady sem a podrobně jako zkoumat. Ne? Tak ku podivu spektroskopie umožnila tyhle ty věci zjišťovat na dálku, a to enormní dálku takovou, že nikde budeme schopni nikam tam doletět a ošahat si to tam, přivíst to zpátky do laboratoře. Tak nejdůležitější poznatek bezesporu je, že se bez zbytku podařilo identifikovat spektrální čáry kosmických objektů s čárami prvků tady na Zemi. Že ten příběh toho Nebulia, že jo, byl misleading, že prostě to byl obyčejný prvek, jenom v divných podmínkách. A to se opakovalo pořád a pořád a pořád. To znamená, hmotný svět, vesmír, nemluvím o temné energii a temné hmotě, o které budu mluvit za tři neděle, to nikdo neví, co je. Ale to, z čeho jsou složeny hmotné objekty, které září elektromagneticky, hvězdy, galaxie, mlhoviny, jsou složeny ze stejných prvků jako my tady. To, co my dýcháme, z čeho jsme my. To je fantastické poznání. Já znovu říkám, o tom se žádnému filozofovi ani nesnilo. Že někdy bude toto moc tvrdit s jistotou. Je tomu spekulovat, ale to je jistota. Protože jestli tohle není jistota, tak už ve světě není nic jistota. Slunce i hvězdy v celém vesmíru byly a jsou, byly, protože když se díváme do vzdálených míst, tak se koukáme taky pospátku v čase, že? Rychlost světla a tak dále. Takže nejenom, že teďko ty hvězdy jsou ze stejného materiálu, ale taky byly od počátku světa. Ze stejného materiálu jako pozemská hmota, tedy ze stejných prvků. Celý vesmír je tedy jednotný. Takže to je to poselství spektrálních čar o jednotě světa. Poselství duhy, alchymické, co je dole, je i nahoře, což bylo takový tajuplný, nikdo nevěděl moc, co tím myslej. No tak my tím můžeme myslet tohle, že třeba alchymisti si mysleli, že nebe a země jsou ze stejného materiálu, což bylo naprosto proti aristotelovským představám, kvintesence a tady ty čtyři živly a tak dále. Že? Takže v tomto smyslu měli asi ty alchymici pravdu. A nemůžu tady nezmínit, když už o tom hovořím, tento známý příběh, který v souvislosti se spektroskopií vždycky říká a nemůžu ho pominout, a to je podivná předpověď prominentního francouzského filozofa Augusta Comta, který napsal v několika svazkový kurz pozitivní filozofie, vydával to mnoho let, 1830-42. A například v roce 35, a opakuje to tam na několika místech, napsal třeba toto. Pokud jde o hvězdy, veškerá jejich zkoumání, jež nelze redukovat na prostá vizuální pozorování, nám budou navždy odepřena. Zatímco si umím představit určení jejich tvarů, velikostí a jejich pohybů, takové geometrické veličiny, že? Nikdy nebudeme schopni žádnými prostředky zjistit jejich chemické složení anebo mineralogickou strukturu.
a o kus dál má zase podobné tvrzení, považují jakoukoliv možnost zjistit skutečnou teplotu různých hvězd za navždy nám odepřenou. No tak to je snad vůbec nejhorší předpověď ohledně vědeckých možností. Jo. Protože v té době Fraunhofer už jako měl spektrální čáry a Bunsen s Kirchhoffem přijdou 10 let poté. Jako. Tak já si myslím, že věda je dobrý podnik, že vědecké bádání je nesmírně tvůrčí a plodná aktivita, že těžko kdo může stanovit její meze. Tak to je ten poučný příběh ve vztahu vědy a filozofie. Byť to byl pozitivní filozof, on to nemyslel jako špatně, on jenom si vůbec nedokázal myšlenkově představit, že najdeme postupy, jak zjistit teplotu hvězd a jejich chemické složení. No tak já mu ji rozumím, víme, co tím chtěl říct, že jo, prostě, no že jenže. Ještě jen malinkost bych poznamenal, kolem toho, kde on mluví o astronomii, on tam má velice pěkné vědecké popisy, jak se určí hmotnost, řekněme, z pohybu a tak dále. No, byl zdatný fyzik, astronom, jako, takže o to je to pikantnější, že prostě si tohle to fakt nedokázal ani představit. Tak já bych to použil jako metaforu toho, jak to byl úžasný objev ta spektroskopie. Jo? Že prostě ještě jako vynikající filozofové té doby si mysleli, že to fakt nebude možný. Jako, no, a ono během pár desítek let to možný bylo. Tak to je ten hlavní příběh. Takže můj poslední část mého povídání bude povídání o tom, která spektrální analýza, kterou jsem tady tak nastínil v rychlosti, otevřela cestu do hlubin vesmíru, makrosvěta a do hlubin atomů hmoty do mikrosvěta. Tak jenom v rychlosti ten další vývoj a to, co mě na tom příběhu přijde zajímavý. Tak cestu do hlubin vesmíru, právě tu spektrální analýzu a identifikaci prvků ve hvězdách a tak dále, tak tu nastartovali manželé, vlastně, že jo, partneři životní William a Margaret Huginson, kteří po roce 1860 pomocí spektroskopie dokázali řadu věcí. Tak tady zrovna vidíte rukopis s náčrtkem tady od Margaret Huginsové, nějaký hranol tady, vlastně je to spektrograf připojený k nějakému dalekohledu. Že jo. Tak pomocí přístrojů tohoto typu dokázali to, co jsme tady už jako avizovali, říkali, že hvězdy jsou složeny ze stejných prvků jako Země, no prostě tam viděli ty spektrální čáry tam, kde ty prvky, jako ten Bunsen a Kirchhoff a tak dále, emisní čáry na laboratoři. Nejenom to, o pár let později pomocí Dopplerova posuvu zjistili rychlost pohybu radiální Sýria, jasné hvězdy, že jo, ve velkém psu, takže už věděli, jak se pohybuje k nám, přibližuje nebo vzdaluje, což vlastně nevím, jestli se přibližuje nebo vzdaluje, to by nějaký astronom mohl poučit. A je to jedno, prostě dokázali zjistit radiální pohyb. Jako první pořídili spektra planetárních mlhovin, konkrétně týhletý planetární mlhoviny. A dokonce, aniž samozřejmě ještě tušili, jaký je rozdíl mezi galaxiemi a mlhovinami, tak viděli ve spektrech, že jsou to odlišní typy objektů. Takže spektrálně uměli rozlišit mlhoviny od galaxií, byť samozřejmě tenkrát ještě netušili, že galaxie jsou ty obrovský mléční, ty obrovský rodiny hvězd a tak dále, to přicházelo později. Takže to jsou zakladatelé astronomické spektroskopie v podstatě. Jak je to s tím COMPTem a určení teploty hvězd? No to se ukázalo vlastně jako velice jednoduchý problém, který souvisí s zákonem, který je připisován Wilhelmu Wienovi, který byl objeven, sformulován 1893 na sklonku 19. století. A ten dobře znáte, ten v podstatě říká, na jaké vlnové délce, na jaké barvě vyzařuje daný objekt tepelné rovnováze maximum záření. Tak když to takhle shrneme, tak dneska víme, že ta křivka vyzařovací absolutně černého tělesa, což je dobrá aproximace třeba našeho sluníčka hvězd, je dána plankovskou křivkou, že jo? Je to ten plankovský typický profil, tady to klesá do krátkých i dlouhých délek a má to jeden pík, jedno maximum. A jde o to, že se zjistí, kde leží to maximum, tak to je úloha, kterou asi jste i dělali, ne? Vezmete Plankův v zákon, spočítáte derivaci podle lambda, položíte rovno nule, jak jinak se zjišťuje maximum. Ne? Zjistíte tam jenom jedno a je to tohleto. A vyjde vám tenhle ten vzoreček. Takže Wienův zákon je dneska důsledek Plankova zákona, ale samozřejmě historicky bylo v opačném pořadí a zní přesně takhle. Takže popravdě řečeno stačí zjistit, na jaké barvě je ta hvězda nejjasnější, vydává nejvíc toho záření, to je to lambda max, a to je pak už jenom dělení. Vydělíte tohleto číslo tím a dostanete teplotu v absolutní jednotce Kelvin. Když uvážíme, že naše sluníčko má někde to maximum někde v té žluté části, což je nějakých 507 nanometrů,
dosadíte do tohohle vínova zákona, tak vám měte teplota něco jako 5700 Kelvin, což je povrchová teplota, že fotosféra slunce je zhruba nějak takhle. No a teď samozřejmě tím dokážeme krásně vysvětlit, proč nám různé hvězdy září na různých barvách. Že jo? To je prostě daný tím, jak se postupně zvyšuje ta teplota, tak se posouvá to maximum k té modré části spektra. Že jo? Takže tam převažuje víc těch jiných barev než tam těch. No? Takže samozřejmě ty extra žhavý hvězdy 10, 30 tisíc Kelvin, jako je Sirius právě, nebo ten Rigel že jo, v Orionu, no tak ty mají to maximum vlastně v ultrafialové části, takže když se podíváte na tu viditelnou část, tak se to zprůměruje do bílé nebo bledě modré. No tak proto jsou ty nejžhavější hvězdy bílé nebo bledě modré, ty obři tam, že? Naše slunce nebo polárka jsou tak nějak normální, 6, 7, 8 tisíc Kelvin, takže jsou takový žlutý nebo oranžový, Arcturus. No a když vezmeme ty obrovský obry, ty jsou velmi chladní, 3000 Kelvin, čemuž odpovídá maximum vyzařování v podstatě v infračervené oblasti a tudíž, když to zprůměrujete do té duhy, tak je to taková červená barva. Takže pokud to nevíte, tak příště, budete koukat na hvězdnou oblohu a uvidíte tam bílou polárku a červený Betelgeuse, tak budete vědět, proč jsou takhle barevní. Není to náhoda, je to daný jejich teplotou a tak dále. S tím už se souvisí pojem spektrální třídy, který byl zaveden v zápětí Edwardem Pickeringem z Harvardu, který jednoznačně pomenoval typy těch průběhů, což vlastně jinými slovy teplota toho spektra. Takže vznikly spektrální třídy, které tady máme poznamenané, ty nejteplejší žhavý hvězdy O nebo B, pak A, F, K, M a tak dále. Tak to jsou takový písmenka, trošku to připomíná toho Fraunhofera, ale je to úplně jiný kontext, jsou to jiný velký písmenka. Tak samozřejmě každý astronom, a tak asi to znáte ze školy, že jo, je anglická mnemotechnická pomůcka na ty jednotlivé názvy. Oh, be a fine girl, kiss me now. Že? Takže buď hodná holka, dej mi teď pusu, tak O, B, A, F, G, a přesně tak to je. Takže to je taková banalita, ale tak je to dobrá pomůcka, protože od té doby si to pamatuju, když jsem se to úplně naučil. Tak samozřejmě pak jsou tam ty podtřídy, že jo, G1, G2, naše slunce něco jako G10, jestli se nemýlím, to je jedno. Tak a tak dále. Takže v zápětí vidíte 1908 nezávisle, přišel Einar Hertzsprung a Henry Russell s hlavním diagramem astrofyziky, bych řekl astronomie, to je takzvaný Hertzsprungův Russellův diagram, který tady takhle ukazuji, kde vodorovně vynášíte teplotu, tady 3000 Kelvin, tady naše sluníčko nějakých těch 6000, tady těch 10000, 40000, což jsou vlastně ty spektrální třídy, třídy O, B, A, F a tak dále a tak dále. Takže vodorovně vynášíme teplotu, alias spektrální třídu a svisle vynášíme zářivost, svítivost. Jak moc? Kde je maximum, ale také je to hodně maximum nebo málo, jestli se vyzařuje hodně nebo málo, že? Na dané vlnové délce. No a to, co udělali, byl tady ten diagram a zjistili takovou zajímavou závislost, prostě takovou, vypadá to takhle zkrátka. Čím se zjistilo, že naše sluníčko je úplně běžná hvězda, tady někde úplně uprostřed, na hlavní posloupnosti, což je ta vedlejší diagonála. Takže jsou tady nějaký dvě vedlejší větve, nějaký červení obři a červení trpaslíci. Takže červený hvězdy jsou dvou různých typů, obři a trpaslíci. A tady je máme v tom HR diagramu nádherně rozlišený a víme, můžeme zkoumat. No a to je základ astrofyziky. Že jo? Pak se přišlo na evoluční procesy, jakým způsobem hvězda putuje v tom diagramu během svého života a tak dále. Tak to je úžasný. Někde tam jsou bílí trpaslíci taky a tak dále. Tak dále. No. Teď nemůžu nezmínit tuto úžasnou dámu, Cecílii Payneovou, která měla tu úžasnou drzost a odvahu říct, jak to opravdu je v roce 1925, kdy jí nikdo nevěřil a všichni korifejové astronomie zesměšňovali. Protože ona byla první, která řekla, že hvězdy jsou složeny z vodíku a ne ze železa. Zdá se to být neuvěřitelný, ale ještě v roce 1920-1930 si i tito velcí muži, jako byl Russell Hertzsprung a Eddington a další, v podstatě mysleli, že hvězdy jsou složeny ze stejného materiálu jako tady Země. Jako. A když tady převažuje docela železo, tak hvězdy budou taky ze železa. Jako zní to fakt jako šíleně, jako, no. Ale toto bylo astronomie před 100 lety. Jako, v podstatě, no. A byla to tahle ta úžasná dáma, která byla pečlivá, ty spektra zkoumala a pochopila, že když tam teda vidím nějakou čáru spektrální, tak musím být opatrný v její identifikaci, její interpretaci. To, že je tlustá, zářivá, ještě nemusí nutně znamenat, že tam je tolik toho prvku. Že to je velice zprostředková informace daná tím, jaké tam panují podmínky, hustoty, teploty, tlaky. Prostě zkrátka ještě nikdo neznal sahovou rovnici, která říká v atmosféře hvězd, jak tam co září silně a tak dále.
A ona před tou sahovou rovnicí tušila, že to bude nějak takhle, takže fakt napsala disertaci, kde tvrdila, že hvězdy jsou složeny převážně z vodíku a ne ze železa a fakt je ustrkovali hrozně. A to je tragický příběh, hrozný. Pak ji teda vzali na milost, jako, ale museli přijít jako jiný chlapi, jako aby teda v roce 29 jim to no, nějak lidi začali věřit. No. Tak to je jiný příběh, který tady nebudu rozevírat. Kdo by chtěl o tom se trošku víc dozvědět, jenom také populárně, tak třeba v této knížce AMC na druhou. A samozřejmě o tom jiná odborná detailní literatura. Tak nemohl jsem tady nezmínit, když už tady máme Russella. Ale vidíte, že ten Russell brzo pochopil, jako, že to tak je. Jo, jenom... no. No a konečně poslední, co tady asi zmíním v tom astronomickém zkoumání a těžení spektr je Dopplerův jev. Už jsme se ho tady někdy dotkli a zmínili. Samozřejmě víme, o co jde. Je to posuv barev, nebo tedy frekvence či vlnové délky, způsobený vzájemným pohybem zdroje a pozorovatele. Jestliže mám nějakou absoluční nebo emisní čáru, to je jedno, a pozoruji objekt, který je vůči mě v klidu, no tak je na nějaké vlnové délce, prostě někde je. Jestliže se ovšem ten zdroj ode mě bude vzdalovat nějakou rychlostí, tak se ta čára posune z toho, kde byla, do nějaké červené části spektra. Je kratší vlnovým dílkám. Bude-li ten objekt se k nám přibližovat, bude naopak ta čára posunutá do modré části spektra. Takže Dopplerův jev je univerzální kosmický tachometr. Když už někde mám ten krásný čárový kód, který mi říká, je tam bodík, draslík, železo, což dokážu identifikovat, když jsem šikovný jako Cecilia Painová a lidi po ní, tak už vím, co tam je za prvky a teď se podívám v absolutní míře, kde je ta vlnová délka třeba toho dubletu sodíkového. A když se liší od polohy, kterou mám v laboratoři, no tak to interpretuji jako vzájemný pohyb k nám nebo ode mě, že? Takže to je perfektní kosmický tachometr. Ten vzoreček Dopplerův je poměrně jednoduchý, v podstatě relativní změna vlnové délky, delta L ku L, tak delta lambda ku lambda, je v podstatě V ku C. Je to rychlost toho pohybu, radiální k nám a od nás, plus minus, děleno rychlosti světla. To je klasický vzoreček, když se odhodí v rámci teorie relativity speciální, vypadá takhle, ten asi, co asi máte zkoušku u Semeráka možná, ne? Nebo nemáte. C plus V, C minus V. Samozřejmě, když uděláte aproximaci pro malé rychlosti, odmocnina je na jednu polovinu, děláte tady v rozvoj, dostanete tuhle dobrou aproximaci, takže to krásně funguje, dneska tomu rozumíme a děčíme za to tady Christianu Dopplerovi. Příběh řeknu ještě za chviličku. Tento princip, ten fyzikální jev, který byl teoreticky navržen Dopplerem, byl zesměšňován ne tak dlouho, byl to přeci jenom chlap, tak se ho třeba tak dlouho nedovolili. Lidi mu vůbec nevěřili a jeden z největších odpůrců tohoto principu 3 roky poté dokázal, že je pravdivý. Byl to Christopher Buys Ballot, který sezval řadu muzikantů, hudebníků u Utrechtu na tehdejší nejrychlejší dopravní prostředek, což byla železnice, že jo, lokomotiva. No a nechal ty muzikanty hrát a lidi s dobrým sluchem poslouchali, když se ta lokomotiva blíží a pak vzdaluje, jestli je nějaká změna tónu. A Christopher Buys Ballot chtěl takhle vyvrátit Dopplerův princip a k úžasu všech přítomných to fakt slyšeli. Takže tím byl ten jev jasně prokázán, protože nejlepší, když ten jev prokáže jeho odpůrce, že? Protože pak už každý teda musí pochopit, že to asi je reální. Že? Takže tady máme Dopplera a Ballota. Zase tyhle ty obrázky jsou docela hezký a vzal jsem je z příslušné stránky tady ty knížky o magii reality. Nemůžeme neříct patrioticky, že Dopplerův jev, podobně jako první a druhý Keplerův zákon, byl zvěstován světu tady v Praze. Dokonce na naší alma mater na půdě Karolina, tady v těch oknech, kde se nachází vlastenecký sál, Patriotic Hall dneska, kde se v té době scházela učená česká společnost, královská česká učená společnost, vědecká. A zde tedy Christian Doppler svůj jev prezentoval 25. května 1842 po Fraunhoferovi, ale před Kirchhoffem a Bunsenem. Vracíme se trošku zpátky v čase, že? Tak někde v té době prezentoval teda tenhle ten svůj princip. Je zaznamenán, že přítomno bylo 6 jeho kolegů z učené společnosti, mezi nimi Plesl a Bernard Bolzano, což je zajímavé. A on vydal, že jo, po jednání učené společnosti německy tento spis o barevném světle dvojhvězd a některých dalších nebeských objektů.
No a to byl problém, protože on tam sice správně navrhl svůj princip, ale naprosto chybně ho aplikoval, protože chtěl ti vysvětlit, proč u jistý dvojhvězd jedna hvězda je červená a druhá je modrá. Tak my dneska víme, teď jsem o tom mluvil, že to je jejich rozdílnou teplotou primárně, že? A on to interpretoval jako právě něco se vzdaluje, něco se přibližuje, což astronomé brzo rozpoznali, že by nebylo možný, protože by ten posuv musel být asi tak velký, že ty rychlosti by neumožnily, aby to byl vázaný systém. A já myslím, že to šlo asi po této mechanické linii. Takže chápeme, že ten princip nebyl přijmut astronomy, protože byl aplikován chybně. Nicméně ten princip byl dobře. Tak to je taková zajímavá historie kolem toho principu. No a abychom ten cyklus dokončili, jedním z velkých experimentátorů, kteří se podíleli na potvrzení v mnoha kontextech akustických i optických přesné proměření Dopplerova jevu, byl v nějakém smyslu následník fyzikální v Praze Dopplerův, když Doppler byl na technice a Henselbach byl profesor u nás na Alma Mater, dvakrát rektor, 28 let fungující jako přednosta ústavu experimentální fyziky Ernst Mach. Takže v letech 60 až 73 jako udělal řadu pokusů na téma Dopplerova jevu, znovu říkám optických, akustických, tak tady je jeho pojednání. A můžeme být rádi, že právě před rokem 18. února 2016 byla odhalena tato krásná bysta Ernsta Macha, jeho deska na Karolinu, v podstatě na budově, kde byl tenkrát ten jeho experimentální ústav. Takže to je dneska oficiální deska Evropské fyzikální společnosti a Ernst Mach zaslouženě je připomenut na ovocném trhu. Tak, takže Doppler a Mach, máme tady patrioticky jako tyhle ty dva velikány. No a uzavírám to vlastně povídáním, tuhle tu část o tom, že díky Dopplerovu bylo mimo jiné zjištěno, že vesmír se rozpíná. Vesmír vyplněný galaxiemi, které mezi tím byly identifikovány a poznány, také zásluhou Hubbleovou. Ale nicméně tento objev, který tady chci říct, je, že Hubble spolu se svým spolupracovníkem, technikem Humesonem kolem roku 1929, nebyli taky úplně první, ale oni to udělali důkladně a jako jsou slavní, pomocí 2,5metrového teleskopu na Mount Wilson pořídili spektra galaxií, co to je původní jejich obrázek, no a zjistili, že je tady takováhle jasná korelace, že ty galaxie se od nás vzdalují tím rychleji, čím jsou od nás dál, platí takováhle jednoduchá přímá uměla první aproximaci. V je HD, H je na počest, tedy Hubbleova konstanta. Samozřejmě, že tomu použili Dopplerův jev, který znova tady ukazujeme. Zkrátka zaznamenali systematický posun do červené části spektra u vzdálnějších galaxií. Jak poznali, že jsou galaxie daleko? No podle toho, že se jim jevily menší, co je docela logický, ne? Když mám stejné galaxie a vidím jednu menší a ještě menší a ještě menší, tak asi to bude tím úhlovým rozlišením, že jsou dál a dál a dál a dál. No, tak to je takový jako primitivní, ale nicméně docela úspěšný kosmický měřítko vzdáleností. Takže ta velikost těch galaxií, které jsou tady zaznamenány, tady vidíte 900 tisíc světelných let, 23 milionů, 135 milionů světelných let, to je kam měřili. A tady vedle jsou spektra. Tak upozorňují například, byly tam ty čáry A, B, G, a pak tady je taky čára KM, přímo napsaná na té desce. To je ten draslík, který tam krásně viděli. Teda. Takže to je draslík ve vzdálené galaxii, od nás vzdálené 135 milionů světelných let. Tak ten je tady. Ten je posunut oproti tomu, co je tady blíž a co je tady na Zemi. Tak dále. Takže pomocí spektrálních čar draslíků a pak dalších. A tímto způsobem tady odvodili ten slavný Hubbleův zákon. Tak to je další kosmické poselství opravdu nedozírných důsledků. Vesmír se rozpíná, co se dá dělat, je to tak. Tak to je jedna cesta, cesta do makrosvěta. Ale spektroskopie nám pomohla i, a to už bude kratší povídání, jenom 2-3 fólie a končí už. Jak jsem na tom s časem? No dobře, já jsem typoval, že to bude po 2 hodiny, že to nebude pod hodinu a půl jsem taky typoval, takže docela už jako, docela podle mých představ. Takže teď se vydáme do mikrosvěta, to bude kratší, jenom 2-3 fólie. Takže ta spektroskopie nejenom, že nám teda jako vysvětlila, z čeho jsou zřený hvězdy a tak dále, že se vesmír rozpíná, ale pochopitelně po linii toho, že lidi se snažili pochopit, proč daný prvek září na dané vlnové délce. Proč ty čáry jsou tam, kde jsou? Proč železo má takovýhle komplikovanou soustavu les těch čár a vodík jenom 4, co můžeme vidět, nebo 5 teda. Proč to tak je? No a samozřejmě vysvětlení bylo v mikroskopické, mikrofyzikální struktuře hmoty atomů.
elektronových obalech a tak dále. Takže to je cesta do mikrosvěta a cesta do kvantového světa v podstatě. Takže o tom se tady teď chci zmínit. A ta cesta šla paralelně. Připomínal jsem tady ty Higginsovi, který dělali ty první spektra hvězd, tak v podstatě ve stejné době, krátce poté, Johann Balmer 1885 objevil ty čtyři viditelné čáry vodíku, H, alfa, beta, gamma, delta, tady ještě pátá, epsilon, že jo. Tak jejich vlnová délka vyjádřena absolutně jako v nějaké délce v angstrémech nebo nanometrech nebo čemkoliv jiném, se dá popsat takovouhle numerologickou formulkou, jako jo. Že ta vlnová délka je nějaká konstanta B na počet Balmera a tady je n^2 - n^2 - 2^2. Přičemž n musí být 3, 4, 5, 6, je to diskretizované. Takže si dosaďte, za n je 3 a 4 a 5, spočítejte a dostanete přesně takové vlnové délky, které odpovídají tomu a tomu a tomu a tomu. Takže to má numerologie, čirá numerologie. Prostě, ale poprvé někomu se podařilo najít nějaký řád v té změti těch čar. Prostě. No a pak přišel Rydberg, který o pár let později našel ještě daleko obecnější formulku, která, jak víte, vypadá nějak takhle, kde je to, všimněte si, je to chytrý, je to převrácená lambda, takže tohle byste museli dělat opačně, že jo? A tenhle ten zvoneček dostanete, když tady za to N2 dosadíte, za N1 dosadíte dvojku. Takže tahle ta dvojka tady, jste zvolili tohleto první číslo N1 jako dvojku, to je to 2^2 a tohle je pak to N^2 bez indexu. No? Tak, takže to zobecnění toho Balmerova vzorce, takže máme tady Rydbergův vzoreček někdy kolem roku 1890, který fenomenálním způsobem vysvětluje spoustu čar. Nejenom tady té Balmerovy série, která je teda viditelná, ale i té Lymanovy série, která je drsnější, ta je v ultrafialové oblasti, takže tady není vidět. A pak ty tři další, které jsou v infračervené oblasti, že jo, Paschen, Brackett a Fund, tak tam je zase další les čár, který jsou v té IR a UV. A všechny ty pozice všech těch čár vysvětluje tahle ta jednoduchá formule, což je jako fenomenální. A tenhle okamžik už to přestala být numerologie, ale bylo jasné, zatím stojí nějaká fyzika. Že to musí mít nějaký fyzikální důvod, že to je zrovna takhle. No a to je cesta ke kvantovým stavům atomů, že jo? Které v podstatě, jako všichni vědí, tak nebudu to prozrazovat jako tajemství, že v podstatě jde o to, že energie elektronů jsou kvantované a jsou daný 1/(n²). Že jo? Takže tady ten rozdíl je rozdíl energií při přeskoku elektronů ze zhora dolů nebo naopak ze spoda nahoru. Že jo? Takže stačí jenom pochopit, že energie můžou jdou v atomu třeba vodíku jako 1/(n²), že to je nějak diskretizovaný přirozenými čísly. No a pak člověk jenom vezme ty rozdíly a to je přesně ta Rydbergova formulka, no a to je ta 1/(λ), neboli frekvence toho světla, která je v tím korelaci přes Planckovu konstantu. Tak to je ta moderní cesta 20. století, ale tady o tom ještě nikdo netušil pochopitelně. Nicméně nebýt tohohle vzorce, tak by se ta kvantová fyzika rodila obtížně skutečně, že jo. A její úspěch byl v tom, že tohle to krásně vysvětlila. Takže to je, kolega to už bude mluvit o kvantovce, tak třeba se o tom zmíní víc. Nebyla to jediná linie, samozřejmě tady ta spektrální čarová linie, která vedla ke kvantovce. Druhá linie šla právě přes studium záření té spojité duhy, kterou tady pořád takhle nahoře ještě máme. To znamená, jak září absolutně černé těleso. Už jsme tady měli ten Wienův zákon, zmiňoval jsem Planckův zákon. Takže bylo to ta druhá linie, která šla ve stejný okamžik paralelně. Ne vysvětlit ty spektrální čáry, ale vysvětlit ty globální vlastnosti spojitého spektra. Samozřejmě Stefano Boltzmannův zákon, Wienův zákon a ten slavný Planckův zákon 1900, který byl nějak formulován a který stál u kolébky kvantové mechaniky, praotci zakladatelé kvantovky Einstein a Bohr. Tak ale to znova říkám, je jenom náznak témat a lidí, k kterým se tady budeme během semestru vracet. Budeme se k ním vracet rozhodně aspoň v květnu. Že některé tady skoro uvidíme naživo a budeme se zmiňovat o tom, co dělali a kdy. Tak, teda neslibuji, že uvidíme Einsteina naživo, ale... Dobře. Takže závěr toho povídání je, že naopak potom kvantovka, poté co byla dobudována těmito pány, dokázala jasně a jednoznačně teoreticky vysvětlit polohu spektrálních čar všech prvků molekul a látek a víme, jak to vzniká, tak jsem to řekl, takže elektron může být jenom v nějakých stavech energetických a když přeskočí, tak ten rozdíl energií se předá přes Planckovu formuli HNI do té frekvence. Takže v podstatě unikátní kvantové hladiny elektronů hmoty se projevují v tom, že máme nějakým způsobem jenom unikátní čárový kód toho záření, který se na tom vydává. Že? Tak,
To je logické, krásné, úžasné vysvětlení. A nejenom je to takový povídání, ono to fakt technicky funguje na mnohoplatných cifer, že jo? Tak to je důležité. Takže přesná podoba spekter, o kterých jsem tady povídal, je dána vnitřní strukturou atomů a molekul. A v tomto smyslu a v spektroskopie nejenom, že nám odhalila makrokosmos a jeho obsah a tak dále vlastnosti, ale otevřela cestu do toho mikrosvěta přes ty formulky a stála tedy kolébky jako prazákladu kvantové teorie. Takže já to celý uzavírám, to je myslím poslední folie, co tady mám. Učil jsem si z knihy Abrahama Pajse, Subtle is Lord, což je úžasný životopis Alberta Einsteina, kde vysvětluje jeho život a také dílo podrobně, včetně vzorečků a co chtěl říct, v kterým roce a proč a tak dále a tak dále. Takže taková jedna z význačných biografií Einsteinových, tak tam na příslušné stránce 362 jsem našel takovýhle diagram, který se mi teď moc hodí, protože shrnuje přesně to, co jsem tady chtěl říct. A já tím demonstruji, že nejsem jenom já, co si myslí, že spektroskopie stála u zrodu kvantovky. Tak podívejte se, tady jsou jména Kirchhoff, Bunsen, Balmer, Wien, Planck, Einstein, Bohr. Jakožto ti, kteří stáli u zrodu kvantovky. No a pak samozřejmě, když teda jako po Planckovi Einsteinovi se budovala ta kvantovka, že jo, tak Heisenberg dal maticovou mechaniku, De Broglie a Schrödinger stál u zrodu vlnové mechaniky. No a pak to všechno nějak zastřešil ten Dirac, který došel dál ke kvantové teorii pole spolu s Paulim a dalšími. Takže tohle to už takový genetický rodokmen kvantové teorie, ale prapřeci je ta spektroskopie, o které jsem tady dneska mluvil. Mimochodem, co to tady je to M a R, jo, to vás možná taky trápí, já jsem taky nejdřív, musel jsem si to přečíst, M je z matter a R je z radiation. A tím ten Pais tam naznačuje, že M bylo primárně, že ty lidi se zabývali studiem hmoty, jako to, jaká je struktura hmoty, že jo, ty atomy a tak. Zatímco to je to záření. Že? No a to je správně, podívejte se, tady jako Bunsen a Kirchhoff ty zajímalo hlavně, jako jaké prvky jak září, že jo, jako mají svoji strukturu. Že jo. Zatímco tady to radiation, to je to záření Wienovo, Planckovo a tak dále, tak dále, tak dále. Takže samozřejmě tam by to asi chtěl hlubší komentář, ale v zásadě po té linii ta historie šla. Takže závěr přednášky, jenom shrnutí, dvě folie, tak zaprvé spektroskopie je fantastický dar fyziky 19. století. Vznikla z poznání, že spojitost sluneční duhy je pouhou iluzí, že v ní jsou čáry jasné či tmavé. Stala se nástrojem fyziky, chemie, astronomie, blablabla, spojuje experiment s teorií, má dopad na poznání světa, má aplikace ve společnosti, medicína, průmysl, doprava a tak dále, to je jasný. Otevřela lidstvu cestu ke studiu makrokosmu i mikrokosmu. Oboje jsem se pokusil v rychlosti zdůvodnit. Krásně to vystuje latinský epitaf na Fraunhoferově, náhrobním kameni v Mnichově. Bohužel ten kámen byl za války poničen, takže ten nápis tam už není, aspoň já jsem ho na tom snímku neviděl, třeba tam někde je rozmazaný, nebo co já vím. Ale byl tam nápis Approximavit sidera, což se dá přeložit, přiblížil nám hvězdy, nebo přinesl nám hvězdy blíže. Rozumíme proč, protože díky jeho absolutním čarám víme, z čeho jsou chemicky složeny, jako mají teplotu a tak dále. A to též platí o spektrální analýze jako celku. Přiblížila nám hvězdy i atomy, ten mikrosvět. Tak a tohle bude poslední folie, taková asi metaforická analogie s hudbou. Mohli bychom říct, že atomy zpívají ve světle. To jsou ty spektrální čáry přesně daných frekvencí vlnových dílek. Každý druh svým vlastním akordem. Takže kdyby naše oči fungovaly jako uši, tak bychom doslova viděli atomy zpívat. Kdybychom měli ty hranoly v těch očích, tak bychom viděli hvězdy a všechno kolem nás zpívat. Každý svým typickým akordem. Frank Wilczek, týhletý krásný knize, která mě kdysi před 25 lety inspirovala. Toužení po harmoniích, Longing for the Harmonies, napsal spolu s Betsy Devinovou. Několik prvních kapitol je v podstatě tematicky to, co jsem tady dneska prezentoval. Řečeno jinými slovy, jinak, bez obrázků příliš. Ale v podstatě to je ten příběh té spektroskopie a toho poznání. Tak Frank Wilczek tady právě říká na nějaké stránce, civilizace takových bytostí by bez pochyby zrodila velké množství básníků a atomových fyziků. Tak to se mi tenkrát líbilo a líbí se mi to doteďka. Ale je tu přece jakýsi rozdíl. Že? Tóny v akordu, hudebním akordu, vnímá sluch jako individuálně. Pořád tam ty tóny slyšíme odděleně. Jako.
nějakým způsobem, jo? Fyziologicky. Zatímco oči nevidí čistý barvy. Už jsme řekli, že máme jenom ty tři typy čípků a ty to tak nějak zprůměrujou, a takže je to takový falešný barevný vnímání. Že? Takový jako vystředovaná informace v nějakém slova smyslu. Jenom ze tří jako, takových jako tykadel, že jo, vystředujeme všechny ostatní barvy. Takže to je jiný typ. O tom, že máme trichromatické vidění a ostatní stavci třeba trichromatické, už jsem mluvil. Ale naštěstí teda máme vědu, technologii, která nám umožnila procitnout z téhleté barevné hluchoty. Teda, jo? Prostě že my teda těma očima nevidíme, neslyšíme to zpívání, možná se blbě mluví, nevidíme ten zpěv těch atomů, ale máme ty spektroskopy a spektrografy a jiný přístroje a ty to dokážou za nás takhle pěkně prostě rozložit, převyprávět tak, aby jsme to viděli už těma našima očima. Ne? Tak je to vlastně barevná hluchota, no a v nějakém smyslu, kdybychom ještě úplně chtěli to jako uzavřít, tak vlastně ten příběh spektr je takovým podivným potvrzením té dávné pythagorejsko-keplerovské vize světa, myšlenky o nějaké hudbě sfér nebo skryté harmonii světa. Pro ně to byly spíš takový jako mystický úvahy, že jo, že měli tím na mysli něco jiného. Ale nicméně my to můžeme přeinterpretovat ve smyslu té spektroskopie. Můžeme si tím myslet, že ta skrytá harmonie světa je ta skrytá harmonie těch elektronových stavů v těch atomech, díky ním září ty vlnové délky atomů jenom nějak. A my díky tomu můžeme zkoumat ty hvězdy a víme, z čeho jsou složeny. A to je ta hudba sfér, těch spektrálních čel, které k nám dopadají ze zhora, ze spoda a tak dále. Takže tím bych to ukončil. Literaturu jsem tady částečně uváděl. Vilčekovu knihu, velice inspirativní, hezká knížka. Neexistují český překlad a já bych se přimlouval, aby třeba jsme ji někdy přeložili a někdo nám ji vydal. Já jsem se pokusil do Kořán to už několikrát udat, ale nějak zatím se mi nepodařilo přesvědčit, tak třeba časem, no. Pokud ne, kupte si ji sami, nebo někde sežeňte. Co tam je dál? Richard Dawkins, už jsem to tady několikrát říkal, řada krásných ilustrací, obrázků, tady zrovna ta Nomeovárcha a spousta dalších užitečných jiných věcí. Je to primární knížka pro děti, no ale knížky pro děti, jsou napsané dobře, jsou často strašně hluboký, že? AMC na druhou, David Bonadis, řada příběhů, jednak těch spektrálních, ale hlavně o AMC na druhou. A to je téma, kterým se budu zabývat za týden, takže tahle knížka tady bude probíraná důkladně. Dokonce jsem to rozštěpil ve dvě části, takže to bude ta temná a světlá strana síly, takže to bude ta knížka příště, no a pak nějakých pár knížek o vesmíru. Ne vše? Bez jedné minuty, dvě hodiny, tak snad je to můj celkem standardní čas, tak děkuji za pozornost a příště na shledanou. Děkuji. Jo, když jsme začínali v 15. No tak to jsem se úplně přesně strefil mezi 90 a 120 minut. Tak to jsem ještě radši, teda musím říct, že tentokrát se vás moc nenapnul. Přesto je to poměrně dlouhý, čili diskuzi necháme do kuloáru, tady kdo by se chtěl jako zeptat. Možná Jirka tady má komentář. Je jenom dotaz. Dotaz. Ano. To může být nebezpečné. Spektrum říká spektrum. Ježíš, to nevím. Spektrum je spektra. Jo, spektr jsou brýle, ne? Nějak, nebo sklo. Sklo. Strašidlo, jo. Jo, spektr je jako měno dvůr strašidlo anglicky. A já to měl jo, takhle. Myslíte slovo, který vymyslel Newton? Newton, jo, jo, myslím, že jo. Myslím, že když to říkáš, tak to je Newtonovo slova určitě. Ale spektry jsou taky nějaký takový ten cvik, takový ty brejle, není to náhodou? Nebo? Ale jako úplně to nevím. Takže to je, tak je duchové strašidlo, dobře. Tak. No a umíme se začít.